Czech Firearms Podcast. Čau všichni, vítejte na vlnách Czech Firearms Podcastu. Moje jméno je Lukáš, vedle mě sedí Karolko z Czech My Guns. Čau. A dnešním hostem je legendárně první žena v Czech Firearms Podcastu a to je Anička Smith. Ahoj a děkujeme, že jsi přijala naše pozvání. Čaute, čaute. Já děkuju, kluci, a pro mě je to samozřejmě super tady s vámi být a jo, pojďme na to. Jdeme na to. Jdeme na to. Anička je člověk velmi aktivní, co se týká střeleckých aktivit a i obecně střelecké komunity a proto je dneska mezi námi. Takže my víme, že Anička střílí přesnou střelbu, to znamená, věnuje se odstřelovačské tématice, ale je toho daleko mnohem více. Moje první otázka nebo navození toho tématu je, čím se cítíš nejvíc z těch všech aktivit, co děláš? No, tak, kdo mě zná, tak většina teda říká, že jsem blázen v prvé řadě. Ok, píšu si. Ale to si myslím, že to už tak k tomu všemu patří, to, čemu se člověk věnuje, ale vždycky říkám, že pro mě úplně na prvním místě, jakože top strop, tak to je právě na long range, ta vlastně střelba na dlouhé vzdálenosti a to asi i napovídá ten fakt, že tady stojí přede mnou ta krásná puška. A je to těžko, no. Tím, že jsem člověk poměrně kreativní, tak vždycky se snažím kloubit spoustu projektů a spoustu činností, a baví mě spousta věcí, takže těžko vždycky třeba říct nebo vytyčit, jo, tak já dělám prostě tohle a to je ono. Chápu, chápu. K tomu se všechno dostaneme a doufám, že to budeme mít možnost detailně probrat, ale bude nás teda hlavně zajímat, jako už tradičně s každým hostem, jak to všechno začalo. No ten příběh je poměrně jednoduchý a to v tom smyslu, že v podstatě, když jsem byla malá holka a sotva jsem dokázala udržet vzduchovku. Tak jsi spadla do kotla za střelovačkama? Ne, tak už mi taťka cpál vzduchovku do ruky a už mě učil střílet a v podstatě to bylo jenom vždycky na zahradě, tak mamka chodila, rozčilovala se a říkala, sakra, kde mi mizí pořád ty kolíky na prádlo, protože se mi je postupně likvidovala. A jakože jsi do nich střílela? Jasné, to byly ideální terče. Co já jsem si vzala, pak to prostě radlo spadlo do toho bláta. Víš, no, já jsem si vzala ty kulíky a pěkně jsem si je vždycky vyskládala na tu šňůru, že jo? A teď jsem si pěkně šla pam, pam, pam. My jsme střílili vždycky do víček od petky nebo jo, do odsodovky, víš, jasné, do těch kovových. Jasné, jasné. No mně se asi líbily nějakým způsobem ty kulíky, bylo to pro mě zajímavé. A pak se to všechno tak nějak odvinulo. Vlastně jasně, nějak studia a tak dále. A studovala jsi v oboru něco? Úplně mimo obor, se říct. Takže já jsem byla zaměřena jazykově, jazyky a práva, tady tyhle věci. Jo, takhle. Ale spíš potom, že pak jsem chodila třeba i s klukama ze zbrojovky právě střílet, většinou pistole nebo škorpíka. A vlastně pak jsem různě po světě měla práce a cestovala. A pak jsem vlastně nastoupila k policii a tam už to v podstatě jelo, že už jedna souvislost navázala na tu další. A teďka se bavíme, kolik ti bylo? Bavíme se těsně po studiích jako tvoje první práce, že jsi nastoupila k policii? Ne, já v podstatě už při těch studiích tak jsem kloubila třeba vždycky jednu, dvě práci, abych mohla tak nějak se věnovat tomu, čemu jsem se věnovat chtěla. Ale k policii jsem nastoupila v podstatě, kolik mi bylo teď nevím, jestli 25, takže už to bylo dávno po studiích, protože já jsem vlastně ještě magistra končila o půl roku dřív, protože ta možnost byla. A mezi tím už jsem měla práci na trvalý úvazek a mezi tím jsem byla ještě i na ambasádě v zahraničí a pak vlastně teda nástup k policii a tam už jsem se dostala, díky bohu, právě i tady té dlouhé pušce tam se to všechno spustilo, no, že díky tomu jsem poznala ty lidi, které jsem poznala, v podstatě se kterými trávím čas i do dnešních dní, takže to je pecka. No. No a český zbroják jsi dělala kdy? Zbroják jsem si dělala v roce 2019, přesně, no, takže v podstatě už to bude těch 5 let. To mi připomíná, že nesmím zapomenout na zdravotní prohlídku brzo. To není tak dlouho, že? 5 let. No, je to tak dlouho. No, mě spíš zajímá, jak se to stane, že se u policie dostaneš k ostřelovačství, protože já, když si představím policejní kariéru nebo kariéru řadového policisty, řekněme, tak je to Holešov, že? A potom asi ulice. Jo? A potom asi jakože nějaké další stupně. Ale jak to, že se předpokládám asi za celkem krátkou dobu dostala hnedka ke zbraním a ještě k ostřelovačkám? No,
ten příběh má zase svůj začátek. A ano, já jsem byla vlastně v Holešově, tím, jak nastoupíš k policii, máš takové to prvotní zaškolení, dejme tomu ten roční výcvik a mezi tím máš tam i tu praxi na ulici a tak dále. Tak v podstatě byla jsem v tom Holešově a věděla jsem, že tam jezdí právě kluci, co střílí dlouhou a tak nějak se to sešlo. Já jsem měla zrovna službu na bráně, procházeli kolem mě, tak slovo dalo slovo, že ahoj, ahoj, jak to dnes tak střílelo, super, já bych si to někdy chtěla zkusit. A tam byla hlavně ta motivace vnitřní, že jsem od malička věděla, že tohle je to, co chci dělat, jasně, čemu se chci věnovat, když jsem sledovala film Nepřítel před branami a celá ta tematika, tak říkám, jo, to je přesně ono, tohle je to. A že víme, že tam fungovaly ženské týmy i historicky, že? V tomhle konfliktu, řekněme. Ano, to ona byla ta nejslavnější ostřelovačka, jak se jmenovala, Ludmila? Ano, Pavlíčenko. Ano. Pavlíčenko. To byla v podstatě Ukrajinka, ale tak tehdy víme, jak to bylo. Ale a ona střela s SVTčkem, myslím, SVT 40, že neměla Mosina, měla sama na blíčku. Jo, je to možné, no. Já jsem teda četla nějaké ty knížky o ní i o těch druhých ostřelovačkách, ale samozřejmě prizmatem dnešní doby, co byla pravda, do jaké míry to musela být pravda, že to je vždycky trošku přibarvit. Sověti, že jo, byli velcí emancipátoři a snažili se tlačit tu svoji ideologii, kudy jasné, to šlo, takže... Jasné. Ale každopádně už jsou to nějaké, dejme tomu, hmatatelné prameny, ve kterých se povídá i o té ženské entitě mezi tady tou... Ano, v tomhle světě. Tak, přesně. V tomhle světě? No, tak v tomhle odvětví, no. Jasně. Tak, nebo v tomhle světě, ale... Dávej si bacha na jazyk, ať nás nezabanují. Tebe zabanují. Tvoje mamka tě zabanuje. Ne. Hele, je to jednoduché, ale je to známý fakt, že ta naše komunita je v drtivé většině zastoupena muži. Je to tak. A to jsou prostě jako fakta. Takže tak to je. Ale je to o tom později. Mm-hmm. Pojďme ještě se dostat blíže k tomu tvojemu odstřelování. Jasné. Tak v podstatě, jak jsem teda říkala, že takhle jsme se s klukama nějak poznali během té služby. A já jsem byla hlavně v té době, teď už se mi to zdá jak třeba 100 let zpátky, ale v té době jsem byla hlavně strašně vděčná, že se mě můžou věnovat, že člověk může si trénovat s tou puškou, sáhnout si na to. Už jenom to bylo pro mě jako úplně něco neuvěřitelného. A zase třeba ta ženská stránka té věci, tak člověk cítil takovou tu přirozenou zodpovědnost, že si říkáš, jo fajn, tak teď já jsem tady v podstatě mezi nimi jako jo, mladý vlčák nebo mladá vlčice mezi těmi dospělými vlčáky a že jo, teď Adina, nechceš působit, že třeba zaostáváš nebo že nestačíš, jo, aby na tebe nečekali vyloženě. Takže byla tam taková ta prvotní nervozita, která už třeba dneska už je to zase transformované úplně jinak. A teď člověk vždycky ráda třeba i ze své pozice poradím, pomůžu, cokoliv vyměníme zkušenosti. Vždycky rádi se setkáváme. Takže v tom je to už zase... Je krásné vidět ten vývoj, ten běh těch věcí. Ano, já bych možná řekl, nebo troufl bych si odhadnout, že to může být způsobeno spíš jako tvojí osobností, že se jako nechtěla, aby, jak říkáš, aby na tebe čekali a podobně. Mm-hmm. Já věřím, že většina holek to má asi na párku trošičku a že to bylo spíš jako tvoje, víš, jako... Oni nás zabanujou. Osobně vlastně. Máme svobodu slova, co jsem řekl? Jasně, ne. Samozřejmě. Já jsem jenom ostržitý. No, že spíš tak. Jako jsi měla nějakou osobní sebereflexi v tom, že jsi prostě chtěla jako držet tu stejnou úroveň, ale to taky předpokládám asi fungovalo jako hnací motor. Je to pravda a já myslím, že velký podíl na to má i v podstatě výchova, protože já vyrůstala především teda s bratry boxery. V podstatě u nás vždycky všichni žili sportem, už úplně brutálně a mě to teda postihlo taky, ale hlavně tím, že opravdu už vyrůstat vyloženě s těmi kluky, no, takže moje hračky to byly prostě autíčka, všude autíčka, vždycky mi vozili autíčka, takže já jsem si nehrála moc s panenkama, to mě úplně nebralo. A samozřejmě pohádky, to je věc druhá, jako to bylo Barbar Conan, Van Damme, Rocky, všechny tady tyto věci. Takže já jsem si vždycky vzala ty bráchovy rukavice a teď jsem tam
poskakovala před tou televizí a vždycky joky, joky. To muselo být hrozně komické. No. Ale myslím si, že všechno tady toto... Byl tam ten vliv, očividně. No a taky tím, že vlastně jsme měli a máme farmu, takže kravičky a tak dále, takže pěkně motiku do ruky a do pole. A, takže... Střílečky s klackama, že jo? Jo, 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 a vyrábění luků a šípů jo, a všeho. Jo, jasně, z ramínek, že jo, dřevěných, ano, kuše. Jasně, ořezávání. Tohle jsou brutálně klacku. Sofistikované zbraně, tyjo. Tam, kde jsem vyrůstal já, tak jsme měli kouli z bláta na vrběnou, prostě na vrběný proutek a tím jsme švíhali. Možná to vypovídá o naší mentální úrovni, ale vy tady mluvíte dobré, jako vesmírná technologie pro nás. My jsme měli prostě... Space. to fungovalo. To jsi mi neříkal, že tě vychovali opice. Lukas de Tarzan. A jo, hele, to, chápu, já jsem začal joukama o mamince. Přesně, musel jsem ti to vrátit. Jo, jo. Pojď. Hele, vrátím se, protože mě to strašně zajímá u těch policajtů, z čeho jste stříleli teda? Co mají policajtě za ostřelovačky? Co jste tam zkoušeli? No pěkné ostřelovačky, no. Pěkné. Nespomeneš si, co to bylo přesně? Samozřejmě vím, z čeho se střílí. Nějaký Remington 700 nebo něco takového? To ne. Samozřejmě policie má svoje mezery, tak jak každý státní podnik, ale zase tak, jakože pozoru to není. OK, takže, tak dobře, tak to přeskočíme, půjdeme dál. Zeptáme se potom Pepi. Ano, zdravím Pepu. Jestli by to Pepa prásknul, ale prozradíš aspoň, co to bylo za... Protože to byly asi policejní ostřelovači, předpokládám, je to tak? Ano, jezdila jsem s nimi. Jo, přesně jo. Tak. Takže to byly různé jednotky zase, předpokládám asi nějaké specializované útvary. Mm-hmm. A... OK, no to už nechám na tobě, jestli chceš jmenovat nebo ne, ať ti neděláme prostě trable nějaké. Samozřejmě, že jo, věci jsou, o kterých se mluví dá, o kterých se mluví nedá, to všichni chápou. Ale vybavení si myslím, že bylo, když to třeba zhrnu průřezem toho mezinárodního povědomí, ať už na východ, na západ, střední východ, cokoliv, tak žena, že vybavení není špatné. A i v dnešní době a naštěstí to jde i stále dopředu a je tam spousta vlastně pozitivních momentálně směrů, nechci říkat vlivů, ale jo, určitě to nahoru prostě. Celkově si myslím, že naše republika zrovna je na tom poměrně dobře. Jo, a tak já věřím, že se tady všichni, my tady 3 a 6 milionů posluchačů, shodne na tom, že je to taky v rukách, že? Mm-hmm. Že musíš mít něco jako decentního, ano. Nebo řekněme slušného, no, co tam dopraví tu střelu. Úspěchy na těch soutěžích jsou, že o to vždycky sečtou články, že policejní ostřelovači někde zase vždycky získali ano. První příčky na těch soutěžích, víme, takže víme. Kvalita tam určitě je. Jasné. Víme. No a kdy se to vlastně překnulo do toho, že jsi udělala zbroják a zakoupila si vlastní flintu a tak dále a tak dále? Ta myšlenka tam byla teda od počátku, ale v podstatě tím, jak jsem byla v tom sboru, jak jsem byla u té policie, tak ono už to byl zase přirozený souběh těch událostí, že člověk vyloženě chtěl si koupit už tu zbraň, takže tam nebylo nad čím váhat v podstatě. A když jsem, to já jsem nesloužila dlouho, v podstatě 3 roky, takže jsem nastupovala 2018 a 2019 už jsem si dělala zbroják, takže to bylo v podstatě ráz na ráz. A ta puška, ta byla od začátku, jakože ten hlavní mantinel, který si chci splnit. Chápu. Ale samozřejmě jsem začínala pistolemi a v dnešní době už je to v podstatě od všeho něco. No a co byla teda ta první zbraň? Průběžně. Průběžně, tak to můžu říct celé jasně, protože to byla vaše P10, no. Aha. Jako první moje zbraň. Moje P10. Ne, moje, vole, ona mě vyká. Jsme si ji koupili na půl a pak jsme ji prodali. No a z dlouhých? Z dlouhých moje první byla zase zbrojovka, to byla malorážka. Aha, to jsi koupila na trénink? Jo, to byla ta minisnajperka, takže 4-5-5. A potom už rovnou teda tyka. To je trojka, kterou jsi potom stavila už do nějakého časíčka. T3X, tak A1, ano. A tu už jsem si vlastně pak přestavila do jiného šasí. A k tomu se teda postupně si myslím, asi všechno dostaneme k těm různým divizím a tak dále.
Ale jo, no, takže tohle byly prvotní vlaštovky. Od té doby různě se přeměnilo, že jo, něco koupíš, něco prodáš, zrovna co tě zajímá, co tě baví a tak dále. A ta trojka je takovým glokem, že? Mezi klikama. Že pokud chceš nějaký takový vstupní prostě... Ano. Víš, jakože kdybys měla mít pouze jednu kliku třeba na tohle, tak si myslím, že ti x lidí doporučí prostě, že to bude ta trojka v nějaké z těch variant. Je to pravda. Ať už, pokud třeba hledá ten střelec pro lov, tak týka má bambilion možností, že si vybere a přitom se spolehá na to, že tam máš tu kvalitu toho saka, jako týka jako dceřiná společnost, ale současně i pro ty sportovce týka je krásná v tom, a jedna, že máš za dobré peníze dobrou muziku. Ano. A opravdu tam je ta finská vlastně jednoduchost a kvalita. No, že a víceméně jedno, jestli máš minus 10 nebo jestli je plus 30 stupňů Celsia, byť teda to horko zase tak nesvědčí, přece jenom je z Finska. Jo, jo. Ale fakt jako zlatá, samozřejmě. Je cold hammer forged. Beru. No, no, no. Samozřejmě potom to už... To není tím, že by to zastrojeno, ale protože je tady kosa. Potom už samozřejmě třeba tady tahle krasotinka, tak to už je zase trošku jiná písnička. Mm-hmm. To už jdeme v podstatě z béčkového punkového koncíku na už takovou sofistikovanou operu. Ale jo, týká pro začátek vyloženě naučit se na tom na svých, ať už úspěších, no, tak zejména na svých blbostech, hloupostech, to je, ta týka navíc nese hodně, že to je opravdu dobrá cesta. Mm-hmm. A já jenom teda ještě vlastně pro doplnění, i vlastně v té službě, tak já jsem nebyla zařazená mezi nimi. Já jsem měla vlastně akorát tu výhodu tím, jak jsem začínala u toho sboru, že mě vlastně přijali jako komunita mezi sebou. Mm-hmm. Takže proto jsem mohla vlastně i ve svém volném čase se tomu potom věnovat. Takže tam jasně. Vlastně... Tam je zase ten druhý problém právě ta ženská stránka. Že tam máš několik těch pohledů a chápu je, a že třeba žena to nemá jednoduché dostat se třeba mezi ty ostřelovače a tak dále. A primárně si myslím, že ta naše republika na to ještě není úplně připravená, byť se to postupně mění a ty ženy se začínají brát trochu jinak v té službě celkově, ať už u armády, u policie a protože na západě to máme už úplně běžné. Jo, je tam běžným faktem, že ženská může být klidně door kicker u svoťáku. Jo, jo, jo. Dovedeš si představit, že kdyby jsi zůstala, že kdyby tě přijali k odstřelovačům u policie, že bys tam zůstala? Že bys tam byla třeba doteď? Těžko říct. Aspirovala jsi na to vůbec? To víš, že to byla moje jakože hlavní myšlenka. Samozřejmě. A jsem za to ráda, protože to byl přesně ten hnací motor, ta vidina, tomu světlo na konci tunelu. Jasně. A já jsem 100% ráda, že přesně všechno se odehrálo tak, jak se odehrálo a rozhodně bych neměnila za to, kde jsem teď, v jaké pozici jsem, samozřejmě míra té svobody a všechno. Ty lidi, které okolo sebe mám, ať už vlastně, co jsou ve službě nebo i ty civilní, a baví mě to, co dělám teď a v podstatě i tady tohle místo, kde se zrovna teď nacházíme, tak je toho důkazem, protože vlastně teď jsme vlastně v budově RDA, což je na Slovensku a to je moje prostě domácí základna, takže kdykoliv, když chceme, potřebujeme, takže můžeme si vzít pušky, jdeme si zatrénovat, zastřílíme si. Takže těžko říct, jestli bych tam třeba zůstala, ale rozhodně jsem ráda, že se věc vyvinula tak, jak se vyvinula, protože takhle mám vlastně daleko méně svázané ruce. No. Chápu, že u toho, řekněme, státního subjektu bys právě neměla třeba takové možnosti, nebo bys byla právě svázána tou službou. Ano, kort vlastně z pozice ženy. No. Mm-hmm. Je to ten hlavní důvod, co tě přimělo odejít od policajtů? Byl to jeden z těch důvodů a to nemyslím vlastně negativně, že bych to třeba policii vyčítala nebo cítila zášť. Určitě ne. To jsou fakta. Přesně tak, jsou tu holá fakta a hlavně pro mě to byl impuls, že musím jít vlastně dál, musím jít dopředu, abych se dostala k tomu vlastně, co je ta moje meta. Takže jasně, sedneš si a řekneš si fajn, takže co pro to udělám? Dobře, jasně. Tak jdu do změny. A těch životních změn já jsem se nikdy nebála,
tak vždycky radši skočím vyloženě po hlavě do neznáma, než abych se trvávala v jednom bodě, o kterém vím, že už mi nemá co nabídnout. Zajímavé. No. Super. Tak to jsme teda odešli od policie. S tím, že pro tebe to bylo očividně krok k tomu, aby ses mohla, jak sama říkáš, dál rozvíjet. Mm-hmm. Jakou disciplínou jsi teda začala? Protože předpokládám, že pokud se bavíme o tom odstřelování nebo o té tematice jako mm-hmm. takové, tak ti šlo o závodění, předpokládám, taky. Tak ono to souvisí, jakože ruku. Samozřejmě chce to člověk dělat, ale pak už to chce, nebo pokud ten vývoj se vyvíjí nějakým způsobem správně, aspoň z mého pohledu, tak už dává smysl to srovnání. Jasné, Nějaký ten závod, tak, a to mě přivádí k otázce, jakou disciplínou jsi teda začala? Zase ze začátku jsem byla formovaná spíše tou služební tematikou, takže ať už se podívám třeba na závody policejní nebo vojenské. Dá se tam dostat jako civil? Velice asi těžko. Pokud nejsi třeba pokud nějaký sponzor. Pokud nejsou vloženě vypsané, že jsou otevřené tak, komukoliv, ale jinak tak, to je vloženě. Tak, ale spíše je to jako no-go. Na pozvání v rámci ozbrojených sil. No. Mm-hmm. Většinou tam jdeš normálně na rozkaz. Mm-hmm. Takže a tím chci teda říct, že spíš jsem měla takovou tu představu té praktické střelby, která se blíží tomu služebnímu charakteru. Jasně. Což máš, vždycky to máš ku dynamiku a současně i tu orientace v lese a tak dále. Mm-hmm. Ale co mě vždycky táhlo, tak byla ta dynamika. Ale samozřejmě za mě to zase, pokud chceš být dynamický, měl bys být i precizní. Takže neopomíjet vlastně ani jedno, ani druhé. A proto mě vlastně třeba baví jak PRS, tak i ten F-class, že opravdu dokáže být flexibilní a můžeš vlastně pracovat s tím tvým zbraňovým systémem. Jenom možná vysvětlit rozdíl mezi PRS a F-class? F-class je víceméně stabilní. Karel to neví, přesně tak. F-class je stabilní a v podstatě tam jde o tu čistou precizi. Samozřejmě máš tam zase několik různých divizí, ale úplně jako long story short, tak to máš stabilní a jedeš třeba na položky, že se to střílí, já nevím, 500, 800, 1000, nebo někde třeba 1500. Je to tak, že dopředu víš, na co střílíš? Dopředu víš, na co střílíš, máš vlastně na každé té vzdálenosti máš ten svůj terč a vyloženě tam hraješ o to, abys byl co úplně nejpřesnější. Bullseye prostě. No, přesně. A zase v nějakém časovém horizontu, jo? Tak. Máš třeba máš třeba 30 minut, máš na to několik těch položek a teď to tam musíš prostě nabouchat. Že dá se říct, že ta F-class se dá vyloženě nadrtit, jako natrénovat, že pokud máš ty možnosti a máš ty vzdálenosti na své domácí střelnici, tak prostě můžeš drtit tu pětistovku nebo sedmi kilo, nebo to, co ti prostě nejde, abys prostě potom mohla, řekněme, dosahovat. Loupat banány na kilometr. Tak. To by byla pěkná teorie, no. To by bylo pěkné. Tak to úplně nefunguje, protože většinou, a stává se to teda jako pravidlem, že třeba máš trénink v pátek, máš podmínky nějaké, počasí, jo, teď nahážíš si to, máš všechno, díváš se do kestrelu, pohoda, všechno sedí, super, laborace, všechno sedí, paráda. A třeba ještě se ti to vyloženě daří, tak už se cítíš jako na koni, že super, jo, tak to mám teďka radost teda z toho víkendu. Přijde sobota, počasí kompletně jiné, takže jestli v pátek bylo sluníčko a 25 stupňů, tak sobota prší, leje, 15 stupňů, všechno jinak. Jo. Mlhá, miráž. Mm. No a to tvoje skvělé natrénování, je ti víš k čemu potom. Jasně. Takže musíš bohužel, trénovat za všech podmínek. No přesně. A je to na to máš tu nástřelnou, že? Aby si pak stihla. No záleží, co střílíš. Já třeba, co střílím, v podstatě se tomu říkalo laicky, že sniper tactical, a teď si to myslím, že korektně se to používá jako open, ale není to open s takovým tím bench restem, ale dejme tomu, zůstaneme u sniper tactical a tam právě nemáš nástřelnou. Tam máš jenom v tréninku, jasně, to v tréninku si můžeš střelit, ale potom, jak už je den závodu, tak tam už to jedeš pěkně na ostro. No, takže opravuješ po první, řekněme,
a to ještě musíš vyhodnotit, jestli to byla chyba tvoje, nebo jestli to je jasné, počasí, no, nebo co to je. Takže vyžaduje velkou zkušenost vlastně udělat to rozhodnutí. A reagovat potom, že točit komínama. A ideálně opravdu, tak jak to platí vždycky u všeho, co ti napadne jako první, tak zůstat u toho, protože většinou ta druhá myšlenka už je vždycky špatně. Ne, vždycky to je to bouchačkou. Překombinované. No, přesně. A nebo kolikrát třeba, že zase záleží, jaké je světlo, počasí, ale když máš třeba na tom 5 kile a ještě to třeba tak jako hezky vidíš, a říkáš si, tyjo, a ty si říkáš, je tam moucha, je tam šmouha, nebo to jsem střelil tak blbě. Ne, a ty třeba zareaguješ provedeš změnu a teď potom zjistíš třeba, když je to díky bohu třeba v tréninku, a teď jedeš těm terčům a říkáš, tyjo, co jsem blbý, jako říkám, tady krásně grupa třeba viděl s námi nějaký stín, nebo viděla, nebo něco. No, jasně. Máš super grupu, ale prostě vlevo dole. A nebo taky se stane. No, jo, pětka, šestka v terči prostě, ale taková grupa. Jasné. Ale tak potom je to taky aspoň jakože dobrý feedback, že vidíš, že super, ta grupa by byla. Jenom provést tu korekci. No. Jo, přesně tak. No a co se týká toho srovnání s PRSkem. Ano. PRSko samozřejmě více dynamické, více poloh, asi menší čas na reakce nebo případně na opravy, že to je vyloženě, že asi střelíš a potom opravuješ. Mě třeba zajímá tím, že to znám jako tak spíš okrajově. Ano. Líbí se mě to moc, protože je tam ten dynamický aspekt v tom, ale zajímá mě... Mně se to taky líbí moc. Samozřejmě. Karel má taky názor. Samozřejmě. Přesně. Já nejsem tak hloupý, jak Lukáš dělá. Děkuji ti za tvůj názor. Ale dáme si někdy závod, jo, s opakovačkou. Jo. Karel má tu výhodu, že... Já se dojdu podívat. Karel má tu výhodu, že má dar od Boha, že prostě on to vezme a mu to tam nějak napadá, ale zase to jsou ti lidi, co mají talent a... Nevyužitý, že? Že netrénují, prostě. Pak jsou lidi, co hážou právě roudy hlíny na prutku a pak musíš dřít. A pak je člověk, který něco vezme a jde mu to, ale netrénuje, protože je moc kreativní. Protože radši stříhá videa. asi tak. No. No, ale zpátky k PRSku. Mě teda zajímá, jestli si můžeš dovolit i třeba klikat, nebo jestli musíš přenášet během té položky, řekněme. Jasné. Je to v podstatě to, na co jsi více zvyklý a třeba jakým způsobem více trénuješ. No, někdo to má půl na půl, já třeba taky, no, vyloženě byly stage, u kterých jsem věděla, že třeba fakt není čas a že to beru přenosem a u některých vím, že jo, na jistotu radši si to tam překliknu a vím, že to nespletu, byť třeba máš všude, ať už napsané nebo tabulky, máš různě třeba na ruce a tam vlastně si to pěkně rozepíšeš, no, podle sebe poznámky. Takže je to tak asi půl na půl, že funguje obojí samozřejmě. No. S tím, že se dovedu představit, že pokud míříš na flek, tak je to o to, řekněme, jednodušší. Jasné. V některých ohledech už si můžeš zavazet tím záměrným obrazem, no, pokud máš tečku, že už ti může jako zhoršovat výhled, řekněme. Ale zase přenášení má tu nevodu, pokud je tam i stranový přenos nějaký, takže zase musí tam být ta grafická představivost, že si musíš ten kříž buď nějakým způsobem mentálně posunout, anebo pospojovat potom. Jo, tak to je třeba taky challenge pro mě, protože jako, víš, podívat se na ty čísla a vlastně, nebo spočítat ty odrážky, samozřejmě záleží, s jakým pracuješ křížem. Tak. Ale proto se právě ptám, protože pro mě je to matoucí, říkám, co bych dělal, tyjo, co bych teďka dělal, vždycky vidím nějaké video, tyjo, MDT dává skvělé. Jo, dělají boží videa. To jakože, jestli nesledujete na Instagramu, tak sledujte, jsou poučné, řeší tam různé mýty, jo, co platí, co třeba, teďka naposledy jsem viděl, že dělali, jak trefuje, když nalisuješ střelu opačně. Taky jsem to viděl z 223, bylo to skvělý. Tyjo. Bomba. Prostě vždycky, víš, mají tam asi super tým, mají na to budget a vždycky udělají nějaké takové cool video a jako zajímavosti úplně skvělé, takže dávám kredit. mě docela, jakože ten účet je skvělý, na ten se určitě podívejte. A mě docela překvapilo, že říká, že vlastně máš na sobě tabulky. Ano. Takže ty můžeš mít doma je tahák, jo? Přesně, no, jak ve škole, tak můžeš normálně vytáhat. Si to přepočítat rychle. No, tam si dáš třeba, máš položky, já nevím, na 260 metrů, na 800, na 600. No a funguje to tak, že v tom PRSku můžeš změřit? Můžeš si tu stage projít předem a třeba si změřit? Nebo víš dopředu o tom, kde jsou ty tarče a tak? Ať už je to třeba PRS nebo DLR, Dynamic Long Range, což je víceméně obdoba
podstatě obě ty disciplíny jsou dynamické, tak většinou třeba ať už den dopředu, nebo i před tou položkou, nebo když před briefingem, tak většinou si může vzít rangefinder a přeměřit si ty vzdálenosti. Podobně jak na IPSC třeba. No, že to máš ty svoje prostě SOP a pěkně si to projedeš podle sebe, vezmeš si kestrel, změříš si všechny hodnoty, čekneš si to. No, takže jo. SOP? A jakože standard operating procedure. To bys měl vědět. Strašně opotřebená puška. To je dobré. I to může nastat, no. Jo, takže to pomůže, že potom už víš, kde ten terč máš hledat, že to není to, že, jasně, že víš, určitě, že tam máš někde 5 terčů po vojensku, nebo že musíš tě ho někde najít v terénu, nebo tak. A mě by to rozhodně svádělo k přenášení, ten stres toho časového presu, já bych si asi jako snažil bych se naučit přenášet spíš než klikat. Jako, že bys se rodil určitě, postějíc. Určitě. Přesně. Určitě to má své velké. Já bych to vzal císařem. Jasné. A kolikrát, a to jsou třeba taky takové jakože vtipné stage pak, kde musíš zase trošku přemýšlet, nebo minimálně smíš na to zapomenout, že máš třeba, já nevím, střílíš na nějakou vzdálenost, ale to zadání máš třeba takové, a ideálně samozřejmě střelnice v terénu ještě, kde si to všechno mění, vítr, a máš mít třeba naklikané, když máš miliradiány nebo MOA úlové minuty, tak dejme tomu ty miliradiány a máš mít třeba naklikaných 5 milů. Jo, takže tam máš vlastně těch 50 kliků a máš střílet na nějakou vzdálenost. Takže to vlastně musíš zohlednit. To ti musí definovat, že to by někdo kontroluje, že máš naklikáno potom? Jo, pokud máš vyložený, máš třeba stage, já nevím, je to stage číslo 8 třeba. A máš tam zadání, jo, že třeba i pořadí, které terče, kdy, jaká vzdálenost, ale že musíš mít vlastně naklikáno 5 milů, nic jiného. Takže vlastně používáš jenom ten kříž, ale už musíš mít zohledněné to, vlastně v podstatě těch 5 mil je vlastně to tvoje nula. Jasně. Musíš tady tohle vzít ten potaž. Takže si musíš vynulovat jakoby ten puškohled na 5 milů. Jo, dáš si ho na 5 milů a vlastně od toho odrážíš. Už potom si, přesně. Takže si prostě proceduru donucena přenášet, řekněme. 100%. Tak, když nemůžeš to zjednoduším. Nemůžeš si překliknout, jasné. No. Ale většinou ty položky jsou takové, že je to na tobě, jestli přenášíš nebo klikáš. No a co tě teda z těchto baví nejvíc? Pokud nehledíš na výsledky nebo to, co tě bere nejvíc? PRS-ko nebo F-class nebo... Mě právě baví oboje. Mě baví oboje, protože ráda jako prokládáš. Já ráda prokládám, a když už tady mám ten volný čas na to, že si můžu zajet na závod, ale mě baví ta komunita vlastně v celém tom pojetí ve smyslu toho, že když se sejdeme třeba na ten F-class, tak to máš zase takovou tu pohodičku. Jako vždycky si děláme srandu, že to jsme strašně vystresovaní úplně, že cítíš, jak jsem ve stresu. Takže si uvaříš kafe, povykládáš si s těmi lidmi, které jsi třeba dlouho neviděl. Jo, takže to máš zase takové setkání a vlastně v rámci toho si střelíš. Je to sociální Si střelit dobře, přesně, je to sociální jako rekuperace. Ano. No a když to PRS-ko nebo to DLR, tak to máš, ne vyloženě, že je to o tom stresu, ale jedeš tam prostě v tom tempu, že máš opravdu, vlastně zapneš a jedeš ty pecky, takže v podstatě jenom pořád čekuješ ty podmínky, počasí a tak dále a jenom se snažíš pořád myslet na to, co máš střílet, jak máš střílet, kdy máš střílet. Chápu. Přesuny a tak dále, takže v podstatě vždycky brzo ráno tu hlavu zapneš a pozdě večer ji vypneš a v podstatě si říkáš, tyjo, co se stalo? Jakože kde to jsem? Jo. Jak se to odehrálo? Takže i to, jak si třeba říkal, to přenášení a tak dále, v podstatě když se nad tím zamyslíš, tak nad tím vlastně nepřemýšlíš. Jasně. Prostě konáš. No, prostě konáš. Tam už je to potom vyloženě ta svalová paměť. No a je to o tom, co jsi nadrtila na tréninku prostě. No. Já ještě mám dotaz k tomu PRSu nebo případně k tomu F-class. Máš tam i fléry, že vidíš normálně pohyby větru nebo musíš je nějakým způsobem odhadovat? Většinou máš. Jsou normálně podél, takže můžeš to líznout palec, to zkusíš prostě. A jasně, no. Já si třeba můžu vzít vlasy, že jo. Ty brďo, tak proto.
To víš, to má výhodu, no. Já bych se měli pustit aspoň dreda, ty jo, víš. já to cítím na vousech. No, pravda. Já říct nemůžu, no. Tak co není může být. Pěkně. A ještě dokázal bys nám nějak popsat ty začátky, když jsi teda začínala úplně s tou s PRS, s F-class, když jsi došla na první závody, jaký to bylo přijetí, kolik je tam žen vlastně, je to rozdělený ty divize tam nějak? Na F-class, tak tam je to dohromady, tam to není jakože holky, kluci, tam si vyloženě dohromady. A pamatuju si to, teď si třeba ho nevybavím, který byl první ten závod, ale co mě tak utkvělo, tak když jsem vlastně ještě relativně začínala s tou tykou, když člověk tak jako osahává a co a jak a právě v té komunitě a tak dále. A to se odehrávalo vlastně tady přímo, vlastně v Čachticích, na RDAčku, na Horní Střelnici. Mm-hmm. A přesně bylo tam, já nevím, 30, 40 lidí, kolik to tam si je nepamatuju. Maximálka? Je tam pětistovka? Tady je pětistovka, jo? No. Jo? No. Momentálně je to vlastně ještě prodloužené, bylo tam 485, teď je tam vlastně 500 metrů. A střílí se to z té věže, nebo odkud se to střílí? Z věže se střílí vlastně dynamika, jo. To lze. Myšleno ta pětistovka, jako ta nejdelší vzdálenost, kterou chci dosáhnout. Ta pětistovka se střílí vlastně hned ze začátku střelnice, máš vlastně takový... Domeček? Ten je domeček a ještě vlastně na straně máš takovou lajnu, plácek zakrytý a tam asi vlastně střílí. Já už možná vím, ty brďo, jo, protože já to mám zase přestavené ve své hlavě jinak, už já tam jezdím na IPSC pušku. Ty jezdíš na tu spodní střelnici, a tam střílíme, teďka už je to pravidly dáno, že střílíme max 300, takže my jsme tam vepředu vlastně. Takže, ano, jasné. Dobrý, já jsem se chtěl jenom zeptat, odkud to borci střílí, protože nemám tu zkušenost. Jasné, v pohodě. Dobrý, tak. Teď jste se mohli napít nebo skočit si na záchod, tak jsme zpátky ve hře. No a tam bylo právě krásné, člověk si dojde skromně na ten závod, jakože tak fajn, jdu si střelit mezi těma chlapama na pohodu a s tou tykou a úplně, a to je přesně ono, jakmile jdeš s čistou hlavou, absolutně nic, pohoda, že zcela úplně, že se vší skromností, tak potom právě na těch výsledcích docela jsem si říkal, jo, docela to jako chodí, docela se mi dneska daří, to není špatné. Mm-hmm. Takový ten vnitřní pocit, že víš? Že jsi takový to flow prostě. Tak, přesně. A potom na konci právě oni, že ti chlapi, no jdeš na bednu. Říkám, si děláš srandu, ne? Že no fakt jdeš na bednu. Říkám, to povídej někomu jinému. A potom právě takto jsem tam měla třetí místo, vlastně na tom F-class, mezi těma všema stěn super nabušený. Jeden z prvních závodů, ty jo. No, byl určitě, 100% to byl jeden z prvních F-class závodů. Mm-hmm, pěkně. No a v podstatě celkově... Máme něco společného. V podstatě jeden z prvních závodů. To jsem taky jeden z prvních závodů, jsem byl na bedně, že jo. Hezky. Tak štěstí začátečníka. Přesně, no, přesně. Protože vlastně já, když jsem se tomu pořádně začala věnovat, tak v podstatě to bylo těsně před covidem, pak boom, byl covid, takže dva roky, dejme tomu, ne úplně hluchého, ale hlušího místa. Mm-hmm. A potom vlastně se to zase pomalu rozbíhalo, takže já jsem začínala, no, tady tím je v klasem. Jasně, ale to muselo být brutální motivace do začátku, že? No, jasné, že jsi musel zažehnout raketový motor a úplně jdem do toho, tyjo. Jo, a předtím vlastně jsme měli, co jsem ještě sloužila, tak to jsem vlastně s klukama jezdila i na ty vlastně policejní závody, ať už třeba v Holešově, když byly závody na Libavé, tak tam jsem vlastně pomáhala, dělala jsem tam překladatelku, jsem vlastně klukům tlumočila, protože to bylo mezinárodní, takže to tam člověk mohl prostě, už jenom to, že se tam člověk mohl pohybovat. No, můžeš nasát tak, prostě, jasně. Přesně. Ale... Inspirovat se, řekněme, ne vykrást to, samozřejmě. No. A ty policejní závody, tak to vlastně, co s kamarádem, s kolegou, tak to většinou jsme vždycky chodívali na ty disciplíny, že máš vlastně i jednotlivec, i vlastně ve dvojici, tak většinou za ty dvojičky jsme si vozili vždycky třeba to druhé místo. No jo, takže tak to bylo paráda. Taky takové, víš, kort ze začátku, no, že to člověka i potěší, protože jedeš tam, vyloženě jako neočekáváš to. Teďka se zeptám možná hloupě. Ta dvojička znamenalo, že se ty vaše výsledky nějakým způsobem sčítaly. Nebylo to tak, že by jeden dělal třeba spotera nebo... Ne. Vyloženě vlastně se to různě protočilo. No. Nemám bohužel představu o tom, jak probíhají, řekněme, ty služební nebo závody služebního charakteru, protože předpokládám, že to bude víc, řekněme,
posaveno, řekněme, do té služby, jo, že asi musíš víc hledat třeba, jo, může tam být i nějaká orientace. Jasné, ty položky jsou stavěné zase trošku jinak. No. Jo, jo. Můžou být nějaké rukojmí, nebo že máš nějaké právě přísnější bodování, že když tady můžeš, tady už ne, tady je super, tady minus 50 bodů. tady je ta babička a tady je ten borec s nůžem. To mě teď připomnělo, to jsme měli tento víkend, když jsme byli vlastně, co je dneska čtvrtek, takže vlastně poslední víkend, tak to jsme byli tady a byla to vlastně taková spolupráce RDA a SA Austria a měli jsme vlastně takový kurz, výcvik, dejme tomu. Z toho jsem viděl nějaký videa, zdávala, že? To bylo jakože, těžko najít na to slovo, to bylo fakt jakože perfektní. A to jste nemakali s klikama? To jsme měli normálně útočky a pistole, ale právě tam jsme měli terče, že jsme si nasprejovali vložně jakože takové kalachy na ty terče. Jo, viděl jsem tam nějaké fotky. A vyloženě jakože nesměl zasáhnout tu zbraň, protože podle toho, v jaké byla vlastně pozici nasprejovaná, tak musela se buď vlastně na krk, nebo abdominál. Jakože fungovala zbraň jako štít, řekněme. Jo. No a hlavně, hlavně, když trefíš zbraň, super, dobře, tak ji vyřadíš z provozu, ale nevyřadíš toho nepřítele, že? Nebo tu potenciální hrozbu. Chápu. A on to ten kalach navíc přežije, že jo? No, navíc. A takže to bylo postavené i na tom, že když jsme měli třeba nějakou dynamickou stage, tak vyloženě, když třeba trefil kuže toho kalacha, tak jsi měl nějaké minusové vteřiny. Samozřejmě. Takže to jsme tak jako... Ale to se teďka načala zase úplně jinou oblast. Takže když na chvilku, nebo možná... Těch oblastí je tolik. Jo. No a tak jak se teda nachomejtla tady k těmto výcvikům, kde makáte s pistolem a se samonabíječkama? No, ono to v podstatě všechno začalo tím, že vlastně kluci ze služby mě dotáhli sem, no, přitáhli na závody tady a pak už jsme se tak nějak všichni seznámili, spřátelili a tím, že vlastně RDA tady pořádá spoustu kurzů a spoustu různých eventů, akcí, tak nějak to vyplynulo přirozeně. No, jo, a tam teda působíš jako instruktor? Jo, mimo jiné. Samozřejmě, když to jde, tak člověk tady tráví maximum toho možného času. A loni jsem dělala instruktorku vlastně pro holky, hlavně teda pistole. Já jsem se chtěl zeptat, ale měl jsem strach, že mě tady naše policie... Ty... Já bych to nedělil na instruktorku pro holky a pro kluky. Jako. Jo, musíme jednotně mít. Že tě vůbec oslovujeme podle genderu, ty jo, že? Jsme se zapomněli zeptat na začátku na pronouns. Jo, tak téma gender by asi úplně... Tak to, jestli se zbal banu, tak teď vypínáme. Jo. Ne, tak ta AI to ještě nezvládne, tu češtinu tolik, takže já myslím, že zatím jsme v suchu. Ne, úplně to nepřikouši asi, no. Myslím, ne že, tak rychle. Já myslím, že akorát nebudeme moc kandidovat na prezidenta a tak dále. Tak, jako a to asi stejně nemáme aspirace. Tak. Super. No mě právě zajímalo, zeptal bych se na to, ale váhal jsem teda, jestli se mám zeptat, jestli právě tě chtěli potenciálně jako instruktora pro něžné pohlaví, řekněme, právě proto, že k sobě máte blíž a že ze tvé pozice bys taky mohla, řekněme, naslouchat trochu jiným způsobem a chápat zase ty ženské specifika v tomhle oboru. Jasné, chápu. No ta prvotní myšlenka, vlastně, když mi to Dominik, správce této střelnice, navrhl, tak ta myšlenka byla vlastně hlavně v tom, že právě třeba některé ty holky se bojí, třeba ještě nemají žádnou prvotní zkušenost s tou pistolí nebo se zbraněmi. A já jsem samozřejmě s nadšením souhlasila, protože baví mě to a mám ráda tady tohle prostředí, tu střelnici, ty lidi okolo. Takže zase úplně přirozeně to všechno tak do sebe zapadlo. A samozřejmě loni, co jsme třeba měli tady tyhle kurzy, což v podstatě ono to ani není úplně běžné, takže i v tom byla ta myšlenka, že to bude taková zajímavá příležitost pro ty holky a nabídka. Navíc je to vlastně, tady je to relativně v dobré vzdálenosti, ať už od Bratislavy, i u nás na Moravu, cokoliv. Takže je tam více těch pozitivních faktorů a co jsme 100% chtěli zachovat, tak vlastně byla jsem tam já a kolega a jednak jsme teda byli výborný tandem, nebo jsme výborný tandem, v podstatě se všemi tady kolegy, co jsme na RDAčce. Ale hlavně jsme tam chtěli právě i pro ty holky zachovat tu přirozenou vlastně rovnováhu. Víš, že sice byla jsem tam i já, že měli možnost třeba
říct, jo, tohle mi nejde, nebo jak to mám zmášknout, nebo třeba jak zatáhnout, no, vlastně. Jo, bojím se toho, nebo něco. A potom tam byl do toho i ten mužský faktor, který ti řekla, je, s tím se vůbec jako... Ten muskulativní, no, takový, co to robíš, smačky to poriadně, lebo tě rozbijem. Já vím, jak to chodí, prostě fousatý nabušený borec. Ne, to právě vůbec ne. Odhlavíš patěk v 15 nebo halikonu. No ale takhle žvou na chlapí, že jo, takhle nežvou na ženský, jo. To je... Ale my tady na ní konežem. Čo je s tebou, problém? A pak tam přišla Anička, já ti rozumím, já vím, že to nejde natáhnout. Musíš, ne. Příště zkus menší nechty, jo, a potom tak zkus takhle za ten závěr. To je vždycky krásné, protože ano, teď ty holky třeba fakt úplně víš, s tou něžností, říkám, vůbec s tím než ty, říkám, no mé, s tím zatáhním úplně škubní a pustou, říkám, pohodě, no, říkám, tomu si nic nestane. Ale právě ten kolega, tak ne, tak ten je úplně zlatý a on úplně je úplně v pohodě, v klidu. Ne, musím dát kredit taky borcům z RDAčka, že co jich pár znám teda z prostředí zase IPSC závodu, tak to jsou všichni na pohru týpci samozřejmě. Jasné. Až na ty fousaté, čo, rozbijem tě, bratu. Ne, sranda. Jasně. Já třeba musím říct, já už jsem to říkal asi v několika epizodách, ale moje ultimátní zkušenost se ženami, které třeba... O, sakra, teď se dostáváme do nové dimenze. Dobře, ultimátní zkušenost, začíná to dobře. Já jsem v úzkých teďka. No, teď jsi naběhnul, tak povídej. Ty jsi mě nenechal domluvit, to je ten problém. To většinou děláš ty. Nebo já mám vybito. Jo. Hele, pokaždé, když jsem měl tu čest instruovat, no, řekněme, ženskou nějakou, která chtěla, nebo měla tu možnost poprvé zkusit zbraň. Ne mojí zbraň, prostě zbraň. Nezamotávaj okay. Se do toho, pokračuj. Ty nám červenáš. Ale ne, já jsem červený přirozený. Jen to řekni. Tak poslouchala ty instrukce, že? Brutálně rozbíjíte. No a ženské prostě mají tu výhodu, že nemají ego. Já už jsem to říkal xkrát u nás v podcastu. Aha. Ale pracuje se s nima daleko líp než třeba s tím muskulativním týpkem. A když už třeba ten borec přichází z jiného prostředí, kdy je třeba, já nevím, ředitel nějaké velké firmy, nebo prostě nějaká vedoucí pozice a je zvyklý na to, že dává úkoly, zaměstnává lidi, outsourcuje a tak dále a tak dále. A pak přijde a nějaký Lojza mu tam prostě vysvětluje, jak má tady s tou zbraní. A zbraně taková ta mužská prostě, jo, taková ta prostě... No, je zažitý, že každý chlap by s tím měl umět nějak přirozeně, že? Máš tam ty ramena v tom prostě. No a pak přijde nějaký Lojza, tyjo, s botama od bahna, tyjo, mu tam bude vykládat. Co háže bahnem tam po těch, jo, po kamarádech. Přesně. Mu tam bude říkat, jak to má držet. Mm-hmm. No a tak častým právě faktorem je, že potom třeba ta sekretářka, která přijde s ním, ho brutálně rozbije prostě. Jo, jasně, jsme na 10 metrech z pistole, ale buchta ho brutálně rozbije prostě, že borec to tam prostě strhává brutálně prostě vlevo dole. A co jsem udělal špatně, prostě nechápu. Prostě a hledá samozřejmě systémové řešení hned. Jak to prostě to napadá ten systém, ty už tam svítí červené světla všude a buchta jenom prostě dělá, co jí řeknu. Jo. A ta tam posílá desítky jednu za druhou. Aha. A borec nechápe prostě, že ho sekretářka nad kterou má vždycky navrch prostě brutálně setřela. A stalo se to už xkrát, že to musím zopakovat znova. No. Potom asi nechceš být úplně v kůži té sekretářky, no. No, anebo možná prostě neuvidí toho... prémie. Ale to zase ne. Zase na tom borcovi, aby to ustál zase. No. Jasné. To je ale trošku jo, proplesknutí z toho ega. Jako. Tam dělá všechno, prostě ta čistá hlava. Mm-hmm. To je začátek a konec. No. Prostě ta psychosomatika. Nejenom to tvoje fyzické zdraví, ale opravdu ta hlava. To je a to bych zrovna neřekl, že ženský mají čistší hlavu. Že ty jsou spíš zamýšlené. Jako než ty tam jede mají. Těch 10 000 myšlenek za raz, že jo. To je pravda, to je pravda. Že se holky častěji sprchujou? Jak to myslíš? Umývají hlavu. Jak na to bylo jedno krásné staré video, tuším, že francouzské, takový komedián vyloženě, nebo komik, a on tam vysvětloval vlastně fungování toho ženského versus mužského mozku. Jo, a teď jak tam máš ty šuplíčky a všechno, a teď ten mužský mozek, že jo, informace... do šuplíčku. Přesně. Vytáhneš šuplíček, zasuneš šuplíček. A nikdy nesmíš mít dva otevřený za raz. Přesně. A že jo, teď ty drátky, ten synaptický přenos, ten drátek, zapojíš do drátku, jo. Jedna dírka, druhá dírka, pohoda. Propojení. Přesně. A teď ten ženský mozek, všechny šuplíky, jeden otevřený, druhý polootevřený, zavřený, a teď ty drátky, jeden přes druhý, přes třetí, přes čtvrtý. Tam něco hledáš, vysypeš tu kabelku prostě na stůl a tam zašliš. No, přesně. Jo, jo.
No spíš dokážou jako líp se řídit těma instrukcema právě, že nedávají do toho to ego, že? To si chtěl říct. Může to být taky dáno tou podstatou, jako... Ale jemná motorika navíc. Že jo, nemají jemnější motoriku, což u práce na spoušti dělá hrozně moc. Jasné. Že jo, chlap to tam, a teď vystřelím a tak to zmáčkne. Jo, a to je třeba častý fakt zase u brutálně zase nabušených jako borců, nebo jako u lidí, co jsou zvyklí, řekněme, zvíhat těžké váhy. Ano. Jakože úplně ty nejtěžší, prostě, že tahají mrtvolu, dřepujou prostě hodně a tak. Že právě mají, řekněme, jak to říct, prostě přerušenou tu jemnou motoriku nebo narušenou nějakým způsobem tu jemnou motoriku a právě zápasí tady s tím, tady s tou jemnou práci, která je potřeba u této disciplíny prostě dvojnásob. V podstatě u každé té disciplíny, jo. Je to pravda. Pokud chceš teda se věnovat té mířence, tak je to fakt ukažené. A turisti musí nosit na appendixu, protože ze zadu by to nedostali, že jo? Bouchačku. Přesně. Jsou zkrácení vrci. Jo, nevidíš, to mě nenapadlo, no. Ano. Jo. Je to tak. A to ti řekl kdo? To mě řekl můj kamarád kulturista. S ním chodím do posilky, víš. Jo, a kamarád jeho kamaráda navíc. Jasné. No, takže občas teda ještě instruuješ pistoli, pušku a z těchto dvou, pokud se bavíme o sféře samonabijacích zbraní, tak z těch dvou je ti bližší co? Nebo to vnímáš, že to jedním šmahem? Jedním šmahem, 100%. Jo, je ti to jedno. Jestli mi dáš fakt tu AR-ku, nebo ostřelovačku, nebo pistoli, je mi to jedno. Já mám ráda fakt všechno stejně. Samozřejmě nejvíc toho času člověk věnuje té ostřelovačce, nebo vyloženě tam má člověk těch nejvíc zkušeností, tu největší svalovou paměť, tu specializaci. Ale co třeba i ten poslední rok vyloženě... protože zaprvé jsem se úplně brutálně zamilovala do té svojí AR-ky, což já mám vlastně Antrek, ta se dělá ve Výškově. Zdravíme Spicyho. Přesně tak. Ahoj Spicy. Potřebujeme ty čepky. Jo? Všichni je furt nosí a my je nemáme. No, přesně tak, že to je zlatá puška opravdu... Jako doslova, že máš jako v ceraku tu zlatou. Jako. Přesně, vyloženě tak zlatá. Tak ta ladí z té uhly, ne? Tak to byl záměr. Jo? To musí ladit. Jo. To je přece... No, ženská, no. Prostě musí pušky musí ladit. Tak. Ale nechty jsi nesladila, tyjo. Tyjo, nechty, já už si nelaku ani nevím, kolik potřebuješ let. Potřebuješ k práci. Tak, přesně, jako vyloženě. Zaprvé teda, já mám to štěstí, že mám svoje pevné, takže nepotřebuji si lepit žádné plastiky. Já mám taky nechty. Ne. Podcast pro lidi, co mají nechty. Uděláme si pak nějaký tutoriál, tyjo. Jasně, správně nechtový speciál. Jo, pane bože. Přesně, Top Gear. No, takže jako to ne, ale většinou takové ty decentní detaily, protože to už je tak zažité, já ty kluky nemůžu zklamat. No, takže většinou rtěnka, hodinky, kabelka, boty, cokoliv, nebo třeba co má velký úspěch, tak to je můj vlastně nanuk růžový kufřík, můj emo box. To vždycky svítí někde na té fotce tvojí. Ten vždycky někde. Svítí a to i teď o víkendu, kluci, úplně to si děláš srandu, že to je úplně famózní. No, takže to bylo úžasné. Ale sami by se ho nevzali. Tak bylo by to tak asi zvláštní, ale... jo. Ne, ale právě tam je důležité, no aspoň z toho mého pohledu, přirozeně zachovávat tu feminitu, tu maskulinní stránku, že pořád já jsem samozřejmě... To balancovat tam, prostě. Jo, si tam celý, no, celá v gíru, ale přece jenom jsem tam jako ženská, takže nepotřebuji si tam hrát jako na super tvrďačku a podobně. J.I. Jane, nebo jak to bylo? J.I. Jane, jo. Ale ten film, to jsi mi teď připomněl, to byl jeden z prvních filmů, který mě jako brutálně inspiroval. Jo. A vím, že ohledala když jsem to... z hlavu? No, ale tehdy, když jsem se na ten film dívala, tak jsem měla fakt vlasy nakrátko, ale úplně na ješko. Jo. Jasně. A víš, jak to bylo pohodlné, protože my jsme trávili jako 24/7, obrazně řečeno, tak venku. My jsme byli furt roztrhané, tepláky, všechno. Kraviny jsme vymýšleli. To dnešní děti už nezažijou. Tak vyrůstala jsi mezi klukama hlavně, že? No, hlavně. Jako no. Mezi bráchama myšleno. Hlavně, no. Takže to bylo... No a G.I. Jane, tak to říkám, tak to jsem já, tohle budu já. Úplně, říkám, žádné princezny, nic. Říkám, tohle, to, co chci. A
tam už se to odvíjelo, že tě to tak postupně sunulo a i ta rodina, že v podstatě ze všech stran, ať už od taťky, od mamky, tak vždycky to bylo nějak že orientované na ty zbraně, na službu, na sport. Prostě to tam muselo být. Bylo to dané, no. Bylo to dané. A já se tomu velice ráda poddala teda, no. Ještě k tomu slazení těch zbraní barevně a tak dále. Slazení, jakože... Ano. Je to sweet, chápeš? Musíš osladit. Tak jenom jsem chtěl říct, že pokud někdy začnu závodit, tak si udělám tu nejbarevnější zbraň na světě. Protože Lukáš, jelikož už závodí, já ho do toho tlačím, aby měl závodní speciál, aby měl prostě to, já představím si motorku, že jo, MotoGP, jo, Repsol, jasně. To jsou Hondy, že, s Repsolem, teďka mě opravte, pokud jsem to řekl špatně, tak prostě, že jo, je typický barvy, jo, máš to prostě nějak postavený. A to si myslím, že v té zbraňovém závodění jako ještě chybí pořád. Jo, protože my jsme inspirovaní, tyjo, ono to má kořeny v tom reálném použití právě, víš? A proto se nám to líbí takhle prostě a ne, whatever, ne jako, růžové. Jako, jo, reálný použití před 100 rokama, dneska jdeš závody a pojďme si to udělat hezký. Je to tak a vlastně i já, když jsem si vybírala tu pušku, tady tuhle, tak jsem přemýšlela, protože samozřejmě oni ti udělají custom, jakou chceš barvu, jo? Takže jestli je to růžová nebo je to strakomakatá, tak oni ti to udělají. Mm-hmm. Ale mně se prostě líbila ta zlatá, já mám ráda zlatou a je mě to příjemnější. Možná i tím, že mám za sebou to služební pozadí, to povědomí, takže asi i přirozeně je mi to takové bližší. Jo, a tak tohle není taková zlatá, tohle je nějaká bronzová. Právě, to je bronzová možná, zlatá. No. Tím, že vlastně, a tohle ještě úplně nová vlastně ta barva, nový odstín, takže jsem chtěla přímo tady tohle. No. Rozhodovala jsem si mezi tou vlastně pískovou, klasickou a touhle a vzala jsem si tuhle. Myslím, že tohle vypadá, že je trošku metalíza, ne? Když na to dívám. Jo, přesně. Musí to trošku být popráškem, no, zlatým práškem. Jo. Takže to je zase, jo, tak je to holčičí. No, jasně. Tímto způsobem. Ale ne, jako za tohle bych se nestyděl ani já, tyjo. Víš, jakože... No, jasné. Jako růžový kufřík, v růžovém kufříčku bych ji nedovezl, ale prostě, jo, v pohodě. A jenom to ti zkouším teda do řečí, protože s těma barvama, tak na té mezinárodní scéně už je to jiné, že tam už ty barvičky vidíš a co třeba bylo naprosto úžasné a to zase zdravím teda do Namibie kamaráda, tak ten měl svoji zelenou mambu a takže přesně to MotoGP, takže úplně ta jedovatá zelená, jak máš to BMWčko. No jasně. Takže zeleno-černá. Udělej si svůj luxusný styl, nádherná, jo, který můžeš lehce obměňovat, ale bude to rozpoznatelný. Jako bude to tvůj styl. Mně tohle přijde, že jako z marketingového ohledu je tohle ještě jako nepodchycený v rámci závodu. Jo, a tak my jsme konzervy obecně. No, podívejte se na biatlon, že jo, jaký tam mají pušky. Jasné. Jo, mají krásně custom udělaný. Jo, ale chraň tě ruka páně, tyjo, abys tam nazval ty nástroje zbraní, tyjo, pomalu. Proč? Víš, že já už zase vnímám to, že tam jsou... Tak striktní to je. A striktní tendence právě to rozlišovat, jakože ne, tohle je sport a tohle jako... Tohle není jako armádní biatlon, že prostě voják by... Jo, nějaký ten Švéd nebo Fin prostě běhá na běžkách, aby sundal někdo. Slyšeli jste teďka o tom problému na mistrovství, že si tam Nor vystřelil na pokoji? Nějaký právě šampion. A teď nevím, jestli to byl... Nebyl to B... Nebo nebyl. Jo, omlouvám se odborníkům na biatlon, hlavně svému tátovi, který to hrozně žere. A já to nesleduju až tak moc. Ale byl tam právě problém, kdy mimo závod, při čištění zbraně, klasika, jindy se to nestává, že? Tak ne, on to bylo přisušení, už to vím. Takže nasušil to do stěny a někde to tam jako dva dny tajili, protože by to bylo ultimátní jako DQ. Tak no, to byla furt malorajda. No já vím, ale říkáš, pomalu se to nesmí nazývat zbraní, je to sportovní nástroj a tak dále. Takže takováhle věc, když se stane, tak je z toho daleko větší halo, než pro tebe blbá malorajda jako ve stěně. Jo. Ale je to tak, protože bohužel ty tendence jsou takové, a my to všichni víme tady zbraňaři, že se to čím dál víc omezuje, prostě jo. Však se uvažovalo, že se bude střílet laserem, že jo? No, a jako doví se tak bohužel neskončí. V čem to byl? Moderní pětiboj? Moderní pětiboj, tam se střílí, myslím, už laserovýma pistolema. Je to možné, no.
Vím, že samozřejmě, že to nabývá na nějaké popularitě, ale taky no, tuhle divizi úplně nesleduju. Jo, bavili jsme se o tom s Kosou konec konců, no. Že ten, ten vzpomínal toho jeho kamaráda z Japonska, který právě si vysloužil do opravdickou vzduchovku. Jo, že taky střílel právě že laserovou zbraní a potom, až teda udělal nějaké výsledky, prostě, tak si vydobil konečně vzduchovku. Takže přesně takový ten postup, jako když my jsme byli ve škole, že, takový ti prvňáčci a píšeš takovým tím torpédem, mazacím a pak si teda vysloužíš, jo, tak teď můžeš psát čínkou už teď. Nastal ten čas. Jo, přesně tak. Jasné. No, co jsem teda ještě chtěl rozvést, je vlastně, ty jsi už částečně otevřela to téma právě žen v typicky mužském sportu. Mm-hmm. Je to tak, že ženy používají víc emoce a chlapi víc, řekněme, logiku? A viděla bys tam nějakou paralelu v tom střeleckém sportu? Částečně to pravda asi bude. Záleží na úhlu pohledu. Samozřejmě navíc taky záleží, jestli se bavíme o té pistoli, o střelovačce nebo já jsem nebo to nějak zobecnil, ale... Jasné, ale v čem je to jiné? Asi ano, dokázala bych si představit, nebo možná se asi stotožním s tou myšlenkou, že my dokážeme, nebo že střílíme spíše podle toho pocitu kolikrát. Mm-hmm. No. Ale tím, že zase nejsem muž, tak se nedokážu vcítit do toho pohledu té logiky věci. Takže těžko to porovnat, ale ano, co se stává na střelnici dnes a denně, tak když se něco vysvětluje a podobně, tak že úplně citelně vnímáš tu logickou stránku věci. Mm-hmm. No, a kolikrát je to takové... O čem mluví? Ale... Já jsem právě narážil na to, že očividně přicházíš do styku s oběma sférami nebo s oběma pohlavími, řekněme, a dokážeš potom rozlišovat, jak třeba reaguje ženská a jak reaguje chlap na jisté třeba úkoly nebo víš, to, co se jim snažíte předat. To je vyloženě o člověku. Mm-hmm. Že... Co, můžeš mít holku klidnou, můžeš mít holku hysterickou, můžeš mít chlapa klidného, můžeš mít nerváka. Kulturistu nerváka na steroidech, no, takže vždycky je to o povaze. Mm-hmm. Můžeš mít nějaké schéma, dejme tomu nějaký model, střední cestu, ale ve výsledku je to strašně o lidech. Ale naštěstí teda většinou ti lidi, co se pohybují tady kolem těch zbraní, tak jsou strašně vypohodovaní. Zejména třeba komunita kolem F-Class, tak ti jsou úplně vypohodovaní. Jo, to už nám Pepa nám naznačil něco. No, no přesně, takže svatá pravda. Ale celkově lidi, co se pohybují ve zbrojním průmyslu, co střílí závodně, no, jakkoliv se tomu věnují, třeba jako koníčka, tak většinou už je tam takové to mentální nastavení, že to mají většinou v hlavě v pořádku. A dokážou brát ten život celkově s nadhledem. A to je něco, co spoustě lidem bohužel hrozně chybí a proto je jednodušší potom už se vlastně i zdržovat víceméně, že ne se úplně izolovat, ale už vyhledáváš jenom tu svou komunitu, protože ten tvůj čas a zejména třeba ten volný čas je natolik omezený, že chceš být prostě jenom s těmi lidmi a rozvíjet se zase v tom, co děláš a víš, že ti lidi ten život vidí úplně jinak. A chápu, že tady ty atributy, které jsi vyzdvihla, tak jsou právě dobrou výbavou do běžného života. Přesně. Že to jsou prostě tom, na pohodu lidi. Ano, že všechno, nemáš problém. Jako. Přesně tak. Všechno souvisí se vším úplně jako trojnásob. A třeba úplně klasický modelový případ je ten, když máš třeba ten pracovní život, pokud tě to vyloženě neživí, jo, a to vím třeba i od kluků různě, co jsou normálně v civilu, takže třeba starosti, které řeší v práci, které řeší se svým šéfem a podobně, to nepochopení toho v podstatě té izolované mysli těch lidí, jak mají ten svůj rámec těch priorit, co je důležité, co není důležité, že potom dojdeš na tu střelnici a jako úplně... V pohodě. No jasně. Jo. Je to taky spojeno s tím, že pro nás je to únik. Jo. Že tam utečeš. Jo. Častokrát. Jo, někdy se těšíš víc, někdy míň, ale... Utíkám často a ráda, no. Ale prchneš. Za zbraní, jasné. Prchneš tam, protože za prvé už to asi potřebujeme trochu a za druhé ten to stav je... mysli.
přesně, jak vlastně říkali vždycky indiáni, že když vlastně normálně ve stavu bdělém, tak v podstatě sníme a během toho snu tak žijeme. Tak tohle je v podstatě takový ten náš sen, že během toho žijeme. No. Mm-hmm. Já si myslím, že ty fotky kradou duše, ale... Indiáni kradou fotky. Možná. To bylo v kamře. Tak Indiáni toho napovídali, jste, už záleží, co si z toho vybereš. No. Jo, dal bych si. Ještě jsem neviděl dobrýho indiánského střelovače, takže jim to moc nevěřil. Ti by házeli totiž tou hliněnou koulí, víš? O, teď nás zabanujou. Možná jsi Indián. Ne, Indián má rád, ta Indián. Lukin má rád Indiánky, jsem chtěl říct. Jo, ty zákusky. Ale radši mám špičku, ty jo. Indiánky na druhém místě hnedka. Tak případně věnečky jsou v záloze, no. Ty man, věnečky. A věnečky mám taky rád. A kdo by neměl, že? Já to věděl, proč si nezveme ty ženský do toho podcastu. Tak si řekněte naši posluchači. To nemusel vypípat všechno. Každý, kdo má rád věneček, ty jo, tak nám napište komentář. Jo, my se červenáme přirozeně, to je v pohodě. Pod těma vousama to nejde tolik vidět. Přesně. Ale smích je zdravý. Takže. Přesně, to jo, ty jo. Makáme na tom, abychom byli zdraví. To je v přesně, pořádku. Přesně. Děláme to pro sebe. Přesně. No. Tak. Já mám dotaz ještě vysloveně k téhle bouchačce. Jo. Trochu nějakou story za tou bouchačku a proč je taková, jaká je a tak. Tak hlavně teda story k téhle bouchačce je ta, že je to Kadex, je to kanadská puška a... Skoro se divím, že prodávají na civil něco, Kanaďani. Oni jsou takový, že jo, se toho bojí trošku. Mají to zejména papírově, jsou tam nějaké komplikace s tou Kanadou, že všeobecně, ať už třeba, nebo i směr třeba ze států do Kanady, když chtějí něco vlastně prodávat, tak je to komplikace. Ale hlavně teda tahle puška, čekala jsem na ní několik měsíců a je to vlastně sponzorská puška, protože se teda můžu, nechci říct, pochlubit, to zdaleka ne, jo, ale... Pochlub se. Ne, to ne, ale nějakým způsobem se momentálně vlastně jejich úplně první mezinárodní vlastně sponzorovaný střelec. Takže do této doby měli vlastně pouze z Ameriky nebo z Kanady a teďka jsem jich vlastně první. Trudeau jim to zakázal kupovat nový zbraně Kanaďanům, tak museli hrát jinde. Tohle mě strašně, tyjo... zraňuje tyho vnitřně, protože Kanada taková skvělá země. No, ty možnosti hlavně, skvělý taková lidi. Velká země. Jo, jo. Tam bys mohla trénovat, že jo, na kilák. Jo, jo. No. Bez problémů. Ta komunita tam je pořád dobrá, jo, když se podíváš na MDT a na ty kliky ještě pořád jdou, jo, jakž takž, ale bohužel všechno ostatní šlo do kytek nedávno. Já doufám, že to změní, protože mají tam přijít volby za nedlouho, za nějakých pár měsíců, tak doufám, že se jim to povede otočit, protože jsou to fajn lidi a zaslouží si to jako každý prostě. A mě to vždycky mrzí, když vidím, že se někde potlačují základní lidské vlastně svobody, řekněme. Je to tak? No, tak oni to tak. Navíc ten zákaz přišel po nějakým mass shootingu v USA, který má úplně jinou legislativu, nechápu. Ano. To je jako když Němci se zbavili jaderných elektráren po Fukušimě, že jo? Stane se to. Asi nevím, jestli je v Německu takový problém tsunami, ale... Přesně, takový princip, no. Ale to můžeme potom se o tom bavit, jo? Tady ty politické témata, my to většinou neprobíráme. Lukin to nemá rád. No, nemám to rád. Ono to většinou nespěje k ničemu dobrému. Ale oni dávají, Kanaděni sami, ti politici, kteří to tlačí, tady ty zákazy, tak dávají za příklad právě evropské země, jako je třeba Německo a tak dále. Spíš Austrálii bych řekl. No, nebo jestli chceš, nebo ale bavili se i o těch vyspělých evropských bohatých zemích, jo? Takže vím, že tam zaznělo Německo a další třeba nějaké země, ale ze zbraňového hlediska nechceš mít Německo za příklad prostě. To nedává smysl a pro nás, pro lidi smýšlející naším způsobem, taky svobodně. Tak, no, je to prostě nestatožnitelné. Jako. No, přesně. Zpátky k bouchačce. Ano, hádám podle toho, že ji nemáš ještě, řekněme, dostatečně ještě vybavenou, takže je asi úplně nová. Je úplně nová a v podstatě já jsem si vyzvedla předminulý nebo minulý týden, mě už ty dny strašně splývají tím, jak je to všechno nabité, ale v podstatě já jsem se vrátila z Ameriky, vlastně po SHOT Show,
protože tam jsem vlastně strávila ještě nějakých pár dní navíc, takže ta cesta byla delší a vlastně jsem přiletěla, prostě přehodila věci, zase něco pozařizovala a vyzvedla si pušku, takže je úplně teďka nová, ještě voní novotou. A vystřelila jsi z ní už? Ještě ne. Tak. Ještě čeká na ten první výstřel. Jsi na to mohla dát aspoň holosan, že jo? Sorry, aim point. Ne. Jako cokoliv. No počkej. Jakou víkendu jsem střílela i s Eotechem. V jaké to máš ráži teda? Tohle je 308 Winchester. Vrátila jsem se k této ráži, protože staré lásky nereziví. Tu tyku mám 6,5 Creedmoor. No, já vlastně ve službě, nebo co jsem měla možnost střílet předtím, tak to byly 308 klasicky. Jasně. Na tu jsem byla zvyklá nejvíc. A potom jsem udělala právě ten krok do neznáma, ještě před covidem, že jsem si pořídila tu tyku 6,5. A to jsem byla víceméně jedna z prvních tady v republice, kdo to vůbec měl. Že to tady teprve začínalo to tendence těch inovativních ráží. Ty šestky obecně. Jo, přesně. V podstatě PCčko, nebo cokoliv jiného než 308, že to jasně. Začínalo tak nějak teprve v rozpuku. A s tou tykou, no s tou 6,5 jsem se toho naučila, si myslím, moc za tu dobu, ale teď právě po takovém tom prozření, kdy už máš ten reálný, ten až mužský logický faktor, kdy si říkáš, prostě komponenty, dostupnost střeliva, ať už přebíjíš nebo nepřebíjíš, nezáleží na tom. Celkově ty faktory, nebo najít na to opravdu vhodnou laboraci, která ti bude sedět. Je to větší problém s 6,5, jo? Tak, v podstatě problémem to začíná a problémem to víceméně i končí. Akor v dnešní době, kdy ta dostupnost jakéhokoliv toho střeliva je komplikovanější, jo, to není jak když si jdeš v Americe do krámu a bereš si to prostě po takových pixlích, tam jako se vysmátý. Takže... Ale taky zejné peníze trošičku, že? Tak. Což jsme teď taky mohli ve Vegas vidět, že? Jo. No, tak proto byl největší trh na světě prostě. No. Takže to byl důvod, proč jsem se vrátila k té 308. A vždycky je to o střelci, o té pušce, o celém tom kompletu, jak dobře znáš svůj zbraňový systém, protože třeba spousta lidí řekne, jasně, ale tak 308 to už je za Zenitem a podobně. A to je ta zra, že se pořád vrací. A vrací se to zpátky těm rukám, co jsi schopná z toho vymačkat. Prostě, jasně, že? Když třeba že v životě jsem nejela ve Ferrari, třeba sednu si poprvé do Ferrari a nevím, jak na to můžu šlápnout, nemůžu šlápnout. Samozřejmě, že můžu se namotat na první strom, protože nebudu znát tu sílu, ten odhad. No, a to samé funguje i s těma puškama. Jo, takže krásně. A třeba to bylo ve Vegas, vlastně, jak byl Range Day v pondělí, tak tam vlastně jsem si střílela z Kadexe, byla to právě 308 na 800 metrů a úplně krásně vlastně ten terč si mohl hitovat, vlastně nádhera, úplně orchestr, takže je to i o kvalitě té pušky a tak dále, takže rozhodně bych nediskreditovala 308, ani žádnou jinou ráži, prostě každému, co mu vyhovuje. No, já se budu zase opakovat, ale vycházejíc z rozhovoru s Pepou Procházkou, tak ten právě říkal, bylo to i v jeho ultimátním seznamu, že pokud by si měl vybrat jednu pušku na pustý ostrov, tak to byla právě puška v 308. 100%. A co je mi osobně zajímavé, je fakt, že vlastně si dokázala se vzdát těch výhod 6,5, což je třeba plošší dráha letu, a která může být právě výhodou, jo, menší přenosy, méně klikání obecně. No, já jsem se chtěl právě zeptat, kdyby se odstranili tyhle jako problémy s dostupností, kdy prostě se nemusela řešit cena toho střeliva, bylo ho prostě habakuk. V ideálním světě. Jo, v ideálním světě, přesně tak. Ty výhody, ty 6,5, jsou, vzal bys radši 6,5? Ale oni jsou stejně v jiné kategorii, je to tak? Nejsou, v těch závodech. Nejsou. Na PRS-ku máš prostě muži, ženy, jakože to primární rozdělení, ale jestli to PRS-ko třeba v ženské divizi střílíš s 308 nebo s 6,5 nebo s 6 Dasher, cokoliv, to takže, je jedno. Takže to není rozlišeno. Pouze, to není rozlišeno. Takže pouze jedna divize muži a ženy. No. Možná zase záleží, máš bolt action a semi-automaty? Co závod, přesně, že tam máš jasně, ještě, logicky. Jo, nebo někde bývají třeba... Ale není to rozdíženo jako, že minor a major třeba, jo? OK, dobrý. Vyloženě... Co neviděl? No, v ideálním světě momentálně v dnešní době bych si stejně vybral to, co jsem si vybrala, tu 308,
a máš výhody a nevýhody, takže ploší dráha a zase máš třeba těžší střelu. Hlavin zlikviduješ mnohem dříve u té šestá půlky. To je úplně asi největší faktor, že ta šestá půlka, prostě. No to potom, a pokud se tomu věnuješ opravdu intenzivně, střílíš hodně závodu a všeho, tak opravdu můžeš jenom přemotávat. Protože to je tak na jednu sezonu, ne? Nebo kolik s tím dáš, 1-2 sezóny maximálně? No, zase tak, jak s autem, s čímkoliv záleží, jak se o to staráš, kolik s tím nalétáš. Takže je rozdíl, pokud třeba jeden člověk nalétá 2000 a druhý člověk. No. Takže záleží i na materiálu, to je hlavně. Takže je to těžko říct. No. Musím říct, že jsem teda překvapený, jak ta puška vypadá. Já bych hádal třeba, že by to klidně mohla být 338. Jo, klame tělem. Jo, vzhledem k tomu, že je celkem dost velká i profil hlavně. Ano. A je to vlastně 26 palec. No. Takže bych neřekl. Možná zásobník tam nemáš, takže podle zásobníku nelze hádat. Jasné. Ale jo, já jsem čekal, že to je teda jinačí kalibr. A máš vědět, aby z hlavy kolik váží třeba? Já si myslím, že tak 4 kg 100%. To určitě, to je jasný. No, možná bych si troufla i okolo 5 kg. No. Já jsem teda věděla už do čeho jdu, přesně s tady s tímto modelem, takže i ta váha, že, a to je třeba ale další že taková kruciální otázka v tom světě těch žen na té střelecké scéně, protože ne každá třeba oplývá takovou sílou. Jo, může to nemá ty predispozice prostě k tomu manipulovat to zbraní. A věřím tomu, že to potom třeba je náročnější, protože funguješ s tou puškou třeba několik dní v kuse od rána do večera, různě přebíháš položky, když je to třeba ta dynamika. A já jsem si vybrala tady v podstatě toho vojáka pušku, kdy to šasí třeba nemáš uspůsobené, že prioritně na to PRS, kdy máš prostě už vyloženě, ať je to odlehčené co nejvíc, byť potom si stejně na bok dávají lidi závažíčka, aby to bylo krásně stabilní, tak přece jenom ta puška není vyloženě že prioritně PRSová právě, abych s tím mohla střílet i tu dynamiku, i ten F-class, takže byl to kompromis. Čistě univerzální záležitost. Tak. Ale hlavně vlastně můj velice dobrý kamarád, který mi vlastně na jeden z prvních závodů tady na F-class, úplně vlastně první závod tady, tak mi půjčil právě jeho kadexe a toho kamaráda teda velice, velice zdravím. A takže už jsem to měla vlastně vyzkoušené, takže jsem věděla do vlastně přesně do čeho jdu, s tou puškou jsem střílela vzala několikrát. Vzala si to pohřimovat, víš do čeho jdeš. Přesně. A právě tam ten příběh začal i s tím kadexem celkově, protože já jsem pak dala vlastně ty fotky na Instagram a oni se mi ozvali z Kanady, takže potom si dali vlastně i ty fotky i na jejich stránky a tak nějak se tam navázal ten kontakt, ten přátelský kontakt a vlastně potom po covidu tak mi došly prostě e-maily s tím, že teda mi nabízejí tady ten vlastně sponsoring jakože z pozice prvního střelce nebo první střelkyně vlastně vůbec. Za velkou louží? Tak, za velkou louží. Takže to si pamatuju, protože kvůli tomu časovému posunu, jo, takže rozlepuješ ráno oči a teďka první, co podíváš se na ty e-maily, teď si to čteš. Čteš to poprvé, po druhé, po třetí, furt ti to nedává smysl. Říkáš, že tohle nemůže být pravda. Tak to ti to, asi, to ti asi udělalo to ráno. To mi udělalo den, no, přesně no. Tak, přesně tak. To byl ten happy day, no, jak je to v té reklamě na ten juice. Ale to jsou ohromní lidi a hlavně teda, co jsem měla možnost je poznat teď osobně na SHOT Show, tak s těma se fakt nenudíš. A hlavně je úžasné v tom, že celá ta komunita kolem toho kadexu jsou zase strašně uvolnění lidi, no, takže oni se s tebou budou bavit, jako by tě znali 10 let třeba. No, že to není taková ta sofistikovaná, že se pomalu bojí říct nějaké slovo, aby to nebylo nemístné.
Takže to je velice super. No. Jo, jo. Protože nedá se říct obecně, že pokud se bavíš s Kanaďanem, že to bude vždycky jednoduché, zejména kvůli politickým tlakům, které se tam teďka tlačí a může se ti stát nezřídka, jako... že se ocitneš někde na večeři v Kanadě a aby si se ještě dávala pozor jako Čech, který má rád, řekněme, takový zemitý moravský humor. Humor, přesně. A tak musí si dávat pozor na to, co řekneš, protože nějaké joky ohledně genderu a tak dále nejsou vždy přijaty. Mám teda vlastní zkušenost, tak to není vždy přijato. Aha, aha. Kolik byla kauce? No, jako kámo, jednu dobu už jsem se bál, tyjo, aby to necinklo i tímto způsobem, ty brdio, protože ty už začal jako polikat sousta a říkám, oh, takže zemité džouky, ne? Se zpátky, no, no ale jakmile si v té komunitě zbraňařské, tak ta je pořád, řekněme, konzervativní tím správným způsobem. Naštěstí, no, ano. Jo, a nebojí se i černého humoru, je tak, jako máme Češi obecně rádi. Prostě. No, přesně. Jo. Když vidím, že tam ještě nemáš optiku, co na to mrskneš? Kales. Dobře, tak ty kales to nebude. A to jsme říkali žádný podpásovky. Já jsem přemýšlela na to, jakým jakože šarmantním způsobem sdílím to, že to bude takové pěkné překvapení. Ta puška bude v krásném kompletu. A já si to nechám jako překvapení. Ale vím, co jí bude slušet a vím přesně ten typ, co jí bude slušet. A montáž práskneš aspoň? Co tam, montáž, já mám vyloženě všechno in-house. A to je zase zlaté, že tam mám tu podporu toho Kadexu opravdu na 100%, cokoliv potřebuji. Dělají montáže, jo? Dělají montáže, jasně, bipod, cokoliv. Wow, aha. No, jo, bipod vypadá dobře. A budu stříknout ti to taky ve stejné barvě? Já si to nechala všechno černé, i tu montáž teda, i bipod, ale samozřejmě pokud budu chtít provést změnu, tak nebude problém. Momentálně okay, černá. Okay. Jo, jo. Ale to zase pěkně rozbije, to se kdybys na to dal právě montáž ve stejné barvě, tak to nebude. Ne, černou montáž a optiku bych stříkl do bronzové. No optika bude právě, no, jakože zlato-bronzová. Už se tam dostávám. Takže už mám své favority. Já si myslím, že bych to tady možná od pasu střelil. Já si to myslím taky. Ale nebudem ti teda, chci si to nechat pro sebe, tak to necháme bejt teda. To bude potom, víš, takové to krásné odkrytí, pěkně zahalím do toho saténu, víš, a stáhnu, když odkrýváš nový vůz. Ok, dobře. No a ještě s tou Kanadou teda, já bych tam měla letět teda v květnu, tento květen, a jsem velice zvědavá právě na tu krajinu, ty možnosti tam, protože mělo by se střílet vlastně i z vrtulníku. Jo, budeš si střílet nějaký závod, jo? Vyloženě ne závod, ale je to tam vlastně takové facility, že takové výcvikové středisko a možná bude dobré teda říct, jak to vzniklo. Vrátím se vlastně zase do Vegas na SHOT Show a ten první den, vlastně to pondělí, ten range day, tak jsem si šla pěkně do toho Kadexu a v podstatě jsem si tam šla jakože inkognitu. A vložně jako ahoj, jo, já si střelím a teď jsem si teda střílela. Jo, ty jsi to podepsala až tam jako, jo, s nima? A ne, my jsme byli už dlouho dopředu domluvení. A tam se viděli akorát poprvé naživo. No a ty říkáš, že jsi tam šla inkognito právě? No, šla jsem tam inkognito, protože vlastně na tom stánku tak tam byli, že jo, kluci, pracovníci, kteří třeba nevěděli, jak vypadám. Jasně. Jo, takže ví to třeba prezident, ředitel. Jo, takhle, a navíc, pěkně. Že jo, tam ti projde za ten den x různě civilistů, návštěvníků, vyloží na tom střeleckém dni, takže oni neměli tušení, co za holku se tam zjevilo, nějaká prostě cácorka tam dlouhovlasá. Můžu si vystřelit. No, a věřím tomu, že to tak asi působilo. Přesně. Takže jsem si za to tam pěkně usadila a tak jsem si střílela a teďka ten borec si tak jako podíval. Ten spotter se tak díval na mě a on jakože a ty už jsi párkrát střílela, že? A říkám, no, něco jak Rambo, no, párkrát jsem si vystřelila. A pak právě zase, dejme tomu střih, a na druhý den, když už jsem byla na tom stánku toho Kadex a už se tam se všema seznámíš, kde si, co si. A
A teďka takové to kliknutí, úplně jo, my jsme se vlastně tam viděli, jo, jo, dobře střílíš a tak dále. A pak teda přímé úplně že přirozené nevědomosti, kdy ta tvář mě byla povědomá, takový ten vnitřní otazník, si říkáš, ty jo, tady něco není v pořádku, něco se děje, něco. A potom vlastně jsem dostala vizitku od toho pána, právě co mi dělal toho spotra. A bylo tam vlastně Rob Furlong. Říkám, ty kráso, takže tady vlastně operace Anaconda, vlastně totální legenda a já tady ve své nevědomosti jako úplně, já si tady zastřílím. Jo, tady, operace Anaconda už jsme několikrát probírali, já si zase neodpustím, abych prostě neudělal trošku promo. Takže... Dělej. Pojde to. No a je to pro ty z vás... Podílel se na ní, jo? Jasně, já jsem tam operoval všechno. Pro ty z vás, kteří neví, tak je to operace, na které se podíleli i čeští, řekněme, i české speciální síly, mimo jiné samozřejmě. A takže je tam česká stopa, takže pro každého z vás, kterého zajímá, řekněme, modernější česká historie, tak... Ano, abych to uvedl na správnou. My jsme to ještě vzpomínali ze Spicem právě zase v souvislosti s týmem Kennedym, který právě napsal knížku a tak dále a tak dále. Takže dovzdělejte se pro ty z vás, co nevíte, pro ty z vás, co víte, sorry za spoiling. Tak. A máš to zpátky. Nalejte si juice. Přesně. Jasné. No, takže právě tady ten Rob Furlong, který vlastně se i velkým dílem podílel na vývoji té pušky, takže která nese vyloženě stopy těch jeho zkušeností, tak mě právě pozval tam k němu do toho střediska jich s tím, že tam budeme vlastně mít to střílení pod úhlem vlastně v těch horách, střílení z vrtulníku. A kde přesně v Kanadě to bude? Kde? Mm-hmm. To je, úplně nejsem znalec Kanady teda, ale tuším, že stát je to Alberta a město Edmonton. Ale vyloženě přesně koordináty. Nešlo jenom o distrikt třeba, nebo jako která část, protože Kanada je taková trošku větší. Je. To malinko, momentálně je tam tak si druhá největší země na světě. Jo. No a tak to si užiješ. No takže měla bych vlastně letět do Cadexu, že tam podívat se na fabriku. Přesně tak, podívat se na fabriku a potom veselé pokračovat vlastně zase dále tady. A k tomu se teda pojí ještě jedna věc, protože tam se objevil nejen tady ten Rob, ale pak ještě o něco vtipnější příhoda a zase totálně autentická na tom stánku Cadex. Já jsem se tam často vracela během té shot show, protože mě to nabíjelo samozřejmě a jo, takové to vlastně, když se uvolnit trošku, dát se do pohody, protože to bylo velmi intenzivní ta shot show. Ano, dovedu si představit. Přesně tak, byli jsme tam. Já ne. Ty jsi to pak užil v Saudské, no. No, to se nedá srovnat. A vlastně došla jsem na ten stánek a hledala jsem tam někoho, tuším, že s tím Robem jsem chtěla mluvit. A teď tam byl přede mnou prostě taky pán a měl lapu a šiltovku, což vlastně lapu a výrobce střeliva. No a já jsem se nedívala nějak na jmenovku, co na sobě má. A zase, tam spotkal prostě bambilion povědomých tváří a Korex byl neustále v takovém tom toku těch informací a myšlenek, tak ti spousta věcí třeba nedocházela hned. A nebo potom si říkal, tyjo, to byl ten a to byla ta. No a úplně stejně a já se ještě tak krásně úplně až naivně, jakože hloupoučí zeptala, říkám, tyjo, a viděla, to je v lapu, a? A on, že teda ne, říkám, tak on, ta čepka je matoucí a... A on, že pojďme se vyfotit, uděláme si fotku. Říkám, no tak jo, no. Říkám, dobře, fotky kradou duši, ale dobře. Přesně, blbý fanoušci. No, přesně, přesně. No. Říkám. Jo, šestorosti bych chtěl mít teda. Říkám, tebe tak, nepoznávají v Decathlonu. Tak jo, tak si uděláme fotku a pak já jsem si veselá odešla z toho stánku a cítívám na tu vizitku a Eric Cortina. Říkám, ty kráso. Říkám, kam dá další takový zář. Ale super. Tyjo, no. pro mě byla shot show zajímavou zkušeností v tom, že tam vlastně potkáš tady ty zajímavé lidi z industry, pokud právě se orientuješ. Byli tam samozřejmě i ti influenceři, které jako známe všichni, ale co mě příjemně překvapilo, je, že můžeš právě potkat
toho influencera prostě, že se tam jako volně prochází a že jako ano. v pohodě. Víš, mm-hmm. jako že na něm nevisí, i kdyby to byl prostě, já nevím, Tom Cruise nebo někdo, tak na něm prostě bude viset x lidí a furt ho někdo otravovat. Ale tam potkáš prostě Chrise Kostu, nebo prostě jakéhokoliv jiného influencera, Iana McCalluma, prostě, že tak, se normálně prostě volně prochází po té výstavě. Jo, jasně, občas se ho někdo zeptá, nebo tak. Ale prostě má ten prostor a tu svobodu, že se jako normálně projde a není jako rozpoznán na každém kroku, ačkoliv ten dosah je samozřejmě jasně. signifikantní. Ale mně se na tom líbí, že to jsou pořád jako lidi a pořád se k tomu i tak přistupuje, že to pořád nejsou ty stars, co musí být i pro ně ano. nějakým způsobem fajn. Jako, jo. Jasné, že tam taková ta přirozená dávka toho respektu, no. Jo, taky. To udržení toho prostoru, jasné, no, že tam nemáš takový ten hlouček těch 15letých faninek. No. A co je ještě zajímavější, teda jsou ti lidi, o kterých se třeba bavíš, ty, kteří třeba nejsou tolik mediálně známí nebo tolik mediálně aktivní, ano. ale ta kvalita tam je a jsou to právě lidi spojení s různými událostmi, ať už to je to nějaké to nasazení, jo, nebo jsou legendy v nějakém sportu a tak dále. A jsou to prostě jedni z mnoha, kteří tam prostě jsou a pak si to právě uvědomí, že ti to docvakne. To byl tady tenhle. A to byla strašná sranda. A já jsem to pak právě říkala jsem to pak kamarádovi a ten jeho první reakce byla úplně milionová. On říkal, že tak dobře, Aničko, že tak ode dneška já ti víkám. Takže vyloženě to potěšilo. No. Samozřejmě je to všechno ve vtipu myšlené, ale dobré. No. Takže říkám opravdu ve své fakt jako totální neuvědomení. No, takhle je to nejlepší. Jasné. Ono, když my jsme sbírali odvahu, aby jsme šli za Jeremy Čulekem, to taky nebylo nic příjemného. Že člověk ho nechce otravovat, jasné. že jo, má k němu úctu, je to starý pán, ale zároveň legenda, jo, a ty se tam někde prochází a člověk se chce jako s ním pobavit, když má tu možnost jednou za život, že jo. Mimochodem, viděli jste to jeho valentýnské video? Pravá láska? Já jsem nějaký viděl, tyjo, ale už si nespomínám. Řekni, co tam bylo. A úplně ve zkratce byl to vlastně ten takový reel a měl tam, tuším, že to byl revolver, ne pistole a vyloženě jako, že pravá láska, víš, Valentín, pěkně vyčistil, dali tam tu růži, pak stříh, jak jede na traktůrku, mají tam vedle sebe, vždycky se na něj dívá, pohladí, víš. Jo. Tak to jsem neviděl a to je dobrý. No, bylo to pěkně udělané. Chudák paní Mičuleková, velice příjemná paní. Jo. Já bohužel většinou to tak v těch rodinách bývá z našeho oboru. No. Jo, ale pan Mičulek má tu výhodu, že to je mimo jiné hlavně jako člověk a dobrý člověk a normální člověk a je to prostě normální strejda. Jasné. Jako to je asi to, co mě na něm baví nejvíc, že to je na jednu stranu legenda a že prostě a to je přesně ono. By mu člověk nemohl nikdy tykat po našem, protože netykáme v angličtině. Ale je to prostě normální strejda jako každý jiný a prostě za to má největší kredit. To je naprostá krása, no. S tím pod to si klidně podepíšu, no. Opravdu. Jo. Co bylo ještě zajímavé, jak se právě bavíme o těchto různých lidech, jak vlastně ta komunita je malá. Velice. Jo. My jsme se bavili tyho s kolegy, právě když jsme byli na Šočou, že v té samé době probíhala mezinárodní výstava betonu. Jo? Betonu? Prostě nějaká concrete show prostě, jo. A nebylo to lidi, co měli být jako víc konkrétní? Can you be more concrete? Možná víc betonový, já nevím. Ano. No a bylo to právě zajímavé dívat se na ty čísla, kolik lidí právě přijelo na Šočou a kolik lidí kolik na beton. Na ten beton. A bylo to víc na beton, že jo? No samozřejmě, že jo, ale o kolik, ty jo. Protože jako ta představ si ty betonový influencery. Jak tam mají tu míchačku. Jak tam balí. No a to byste neřekli. Prostě ta Šočou byla úplně jako nic oproti tomu, kolik lidí tam přijelo kvůli betonu. Jo, a to, samozřejmě na to byly navázané další téma, takže tam byla prostě těžká technika, válce a tak dále, jo, zbíječky nějaké, nářadí a tak. Končím s tady tím. Jdu k betonu. Přesně tak. A třeba na tu výstavu betonu se tam sjelo třeba milion lidí. Ty. Mm-hmm. Jakože jedno mega lidí přijelo podívat na beton.
na nové trendy v prostě v ohledech betonu, stavebnictví a tak dále. Tak to máš odstíny betonu, tuhost betonu, kvalita betonu. A schválně chvilku kecejte a já si najdu data, kolik přijelo lidí letos na šočou. Super, dostal jsem se ke slovu. Takže pojď do toho. Že na ten moment jsem čekal. Tady kdybych něco věděl, tak můžeš mluvit, jo. On tě nepustí. Přesně. Já se snažím občas tam vklouznout nějakou svou půl větou aspoň. Hele, mám tady nějaké otázky, které jsou jako absolutně unrelated ke všem topikům. No. Takže například, kolika jazyky teda mluvíš? Když jsi říkala, že jsi studovala jazyky, potom, že jsi dělala překladatelku. Ano, konec konců ještě Anna Smith, že? Takové mezinárodní jméno. To je otázka číslo 2 hned potom. Multikulty. Tak jazyky, no jazyku mám asi tak, já to nikdy úplně nepočítám, protože je to tak, další seznám, ale je to asi tak 8, 9, 10. A jaký to jsou? Bože, tolik moc. Tak, no záleží, co jakoby považuješ za znalost, jestli je to plynulá, nebo jasné. Si objednáš jídlo, že jo? Nebo počítáš toho i dialekt? Většinou, jako jo, rozlišuješ i dialekty třeba. Po Brněnsku trošku, že jsi to vám posílala. Tak čeština, slovenština, tak to je jasné, to jsme doma, že? Ruština, němčina, angliština, srbština, chorvaština, bosenština, francouzština, ta už opravdu, jako, to už mi zůstává jenom takové základy. Možná B2, na to, jako jo? Že ne, ale papiam. Ale... Co jsi s motýlem? Tak. Papion. Je parle mal. Oui, oui. Merci beaucoup. Ty jsi nikdy nebyl v Paříži, nech toho. možná třeba bude, teď to bude motivace. Já jsem ale vlastně ukrajinsky rozumím, v ukrajinští jsem i zpívala, to jsem vlastně v Moskvě vystupovala, jsem zpívala operu. To se ještě v Moskvě mohlo zpívat ukrajinsky. Mimo jiné, to bylo ještě v době, kdy to šlo. No, s arabštinou začínám. Ježišmarja. No. Chabibi. No. Ty brďo. Ahlan va sahlan. No. Šukram. Tak. A samozřejmě, že tam je to spojené hlavně s tím písmem, takže nasávat tyhle znalosti, informace. Takže ale... ty už seš vlastně polyglot. Od kolika jazyků je polyglot? Od 4? Víš? To netuším. Já jsem polymer. Plněnej vláknem. No, ale vlastně... Obrat vlákně. Přesně. Na výšce, tak tam jsem měla vlastně ruština, chorvaština, takže z toho mám státnice. A potom vlastně, když už jsem pracovala v jiné obchodní firmě, kde jsem obchodovala hlavně s východem, tak tam jsem potom řešila i nějaké vlastně právní spory a smlouvy a tak dále. I právě jakože Srbsko... takže tam se nabalila právě ta srbština, bosenština, takže ono už je to tam vlastně jsou si ty podobné. Jazyky ale dost podobný, že jo, tak, s tou chorvačtinou. Tak, takže můžeš se bavit se Slovincem, s Chorvatem, se Srbem, v podstatě tam už se ti pak mění ty dialekty, no, víš třeba, že jo, v Chorvatsku budeš mít třeba što, a v Srbsku tam budeš mít šta, anebo zase v jiné části Chorvatska máš šta, tam máš to, že tenké rozdíly. Ale no, jazyky mě vždycky bavily a baví mě ta různorodost i pojetí toho každého specifického logického systému, protože přece jenom, co to je jazyk? Že jo, je to nějaký mechanismus, no, je to skládačka toho systému, který jsme si my sami vlastně vymysleli. Takže to má vždycky nějakou logickou bázi a jakmile ten jazyk vlastně pochopíš takovým tím prizmatem toho kulturního nazírání světa, taková ta kolektivní mysl té kultury, těch lidí, tak vlastně potom ti takzvaně tak přepne a potom vlastně už nepřemýšlíš nad tím jazykem jako slovo od slova, pak už máš prostě celé to sdělení, celou tu komplexní znalost. No. Čím víc jazyků znáš, tím víckrát seš člověkem nějak takto. Je to o tom. Hledej no. Si betony. Okay. Ale, takže s arabštinou říkáš, že začínáš. Ano. My jsme tady nezmínili, ty ještě máš to dočinění s holosanem. Co čínština? Nelákala tě čínština? Tam žádný asijský jazyk mě nikdy nelákal. Takže to znamená, že bych se to nenaučila, protože bych neměla tu motivaci. Jasně.
Nikdy opravdu ani čínština, japonština. Ani s panem Sanem, že by si zaspíkovala, ty jo? Ty, asi ne. Jako jsem schopná mu poděkovat, jako šišej, to řeknu. Jasně. Nebo džinka, to by mělo být víceméně podobné, ale teda nejsem ani expert na mandarinštinu, nic takového. Džinka vychází z díky, samozřejmě. To se říká tady u vás, že? Ve slavičině. Džinka. Víš co, nějakou, jako... nějakým úklonem, no nikdy nic nepokazíš. To je jasný. No, samozřejmě v Číně by si zase měl dávat pozor na bílou barvu, už takové ty minimální, aspoň ty minimální kulturní reálie, protože bílá znamená smrt. No, tak by a červená úplně... štěstí? No, takže... Jako, že se nenosí v Číně bílá, jako? Tak nosí, ale asi, já nevím... Ale když nechceš někoho vyloženě urazit, nebo má třeba novinka, zdravotní problémy a doneseš mu, já nevím, doneseš bílý paní růže, nebo bílou růži, bílou kytku, no, tak asi úplně nepotěšíš. No. Ale v Číně každý v letadle, každý Číňan pověrčivý, tak má červený spodní prádlo. Protože aha, to nosí štěstí, červená, a aby si na to letadlo nespadlo. Hmm. Doufám, že to má i ten pilot, většinou to pak funguje. Tak tě bych to dávala povinně, no. Ty červený tanga. Vždycky se musíš podívat, než vzletíte. Přesně, jako. Tak když vidíš, že si potahuje kalhoty, když tak... letíš z China, tak mohl bych se podívat pilotovi na spodňáry, jinak nikam nejel. Jak si nesednu. Pane, prosím vás, připoutejte se. Dokud nehodím spodňáry. To je úplně jak ten jeden vůbec z prvních komediálních filmů. Připoutejte se, prosím. Jasně. No, přesně tak. To bylo skvělý. Jo, to... To je pořád fenomén, no. I během dnešních dnů, no, je to pravda, no. Je to pravda. No a to moje příjmení, tak tam je taky příběh, no. Samozřejmě. Jsem s ním do vyhledávání betonu ještě daleko. Jo, nemůžu to najít. Jsi je vymyslel všechny betony. No, pro spoustu lidí vlastně mezinárodně to může být mnohdy velmi matoucí, protože vlastně vědomí toho, že jsem Češka, jasně, sice jakože cestuju různě, ať už je to východ, západ, střední východ, ale primárně my, teda každý ví, že jsem Češka. My to máme slivovici. Jenom byste viděli tam za kamerou. Já už jsem to dopil. Pořádně to naklop, pořádně. No, tak ale vědomí toho, že jsem teda Češka a příjmení Smith. Tak většinou se každý chytá teda za hlavu, že tyjo. Nesedí. Jako, kdybys jak byla to? Šmídová, tak jako to nikomu nepřijde, že? To, tuhle tendenci jakože vyslovovat má spousta Čechů stále. Nebo Schmidt. Schmidt. Že jo, německý Schmidt. No, takže ani Messerschmidt, ani Schmittenbender. No. A to bylo vlastně tak. Vlastně než jsme se vzali s manželem, tak já jsem měla české příjmení, on měl české příjmení. A on měl poměrně komplikované, no, takže všechna vlastně náročná písmenka na naší vlastně abecedy, která můžeš říct, tak prostě obsažená v jednom příjmení. No. A... Jo, tak to bych chtěl tipnout. Jo. No, to by bylo asi dlouhé hádání. Tak to budou nějaké háčky čárky, že jo, že tam bude? Jasné. Takže zkrátka poměrně komplikované. Navíc i z nějakého rodinného pohledu, vlastně, co se týče jeho biologického otce a tak dále, takže nebyla tam pro mě motivace se vlastně pojit s tím příjmením, že není důvod a v dnešním vlastně demokratickém světě, že svoboda slova... Můžeš změnit, jasně. Přesně tak, můžeš si změnit. A tím, že vlastně toho času jsme vlastně sloužili oba dva, a momentálně už teda slouží jenom on, tak jsme přemýšleli vlastně, jaké z východisko zvolíme i tím, že vlastně oba rádi cestujeme, takže aby to bylo celkově vlastně snazší. Okay. Takže vy jste se oba přejmenovali. Takže jste se prostě dobrovolně rozhodli přejmenovat. Počkej. Aha. A teď tam byl ten myšlenkový pochod, jakože dobře, tak chceš si vzít moje příjmení? Ne, že jo, tak. Zase taková ta mužská ješitnost. No jasně. Že to přece ne, to ne. Tomáš Garrigue Masaryk to udělal. Jeden z mála. No a tak jsme přemýšleli třeba o příjmení mojí babičky a podobně, tak jsme vymýšleli. No a seděli jsme doma, no normálně pěkně na gauči, jo, večerní pohoda, zapneš si film. A pak byly ty Oscary, ne? A byl tam Will Smith, jak mu dal tu facku. Říkám si, to je ono. To je jméno. To je jméno, to je chlap. No a zapneš si film a
že jo, do toho ta myšlenková dedukce. Pána paní Smithovi, jo? No, přijde na to. A teďka právě běžel, já nevím, jestli na Nově, nebo to je irrelevantní, a běžel tam právě film Pána paní Smithovi s tou Angelinou a s Bradem. Ještě, že nešli úžasňákovi. Tak, proto čekla Ratio. A navíc, k tomu se taky dostanu. Angelina, k tomu se taky dostanu. A tak jsme si říkali, a jo, jak běžel ten film, a říkáme, tyjo, ale to jsme, akord, já jsem se v tom viděla jako úplně, ale stoprocentně. A teda v tom Bradovi, tak manžela jsem teda viděla taky perfektně. Říkám, to ale ani není možné, jak tohle je fakt jako úplně match in match. A říkám, tyjo, tak to zkusíme. Takže já se napsala vlastně nějaký komentář na matriku, protože manžel úplně nemá rád tady ty slohové práce, tak jsem napsala vlastně odůvodnění, proč se on chce přejmenovat. No takže a to bylo víceméně ze vtipu, jakože ty jo, prostě to pošlem, uvidíme, zkusíme. A během pár dní, jasné, pohoda, šup, vyřízené, razítko, buch, přejmenované. A za pár měsíců na to vlastně byla svatba. A to bylo ještě v době covidu, protože my jsme měli zarezervovaný termín těsně, než vypukl covid. A ten termín byl, dejme tomu, za půl roku. Mm-hmm. A my jsme se brali teda na Kypru, takže ostrov. A on byl po celou dobu covidu totálně izolovaný. A my jsme měli štěstí, že ten termín nám vyšel přesně na asi jeden týden nebo dva, kdy ten Kypr se otevřel. Takže vlastně já už jsem jenom převzala to příjmení vlastně po svatbě. Mm-hmm. Takže proto vlastně... Ty, wow. Byl, jo, tak pana, paní Smithovi. To by mě ani v Němečí nenapadlo, ty, jo, no. Že máš takovou historii. No a co ta Lara? No a Lara, tak shodou okolností teda se to zase krásně slučuje, protože vlastně ta, dejme tomu, ikonická Lara Croft byla prostě Angelina. Jasně, máš teď moderní verzi z roku 2012, tuším, nebo kdy, ale stejně každý prostě vidí tu Laru s tou Angelinou. Jasně. A jenom pro vysvětlenou pro posluchače, tvůj Instagram je vlastně Ček Lara, proto se na to ptáme. Přesně tak. Já jsem to vykoumal, něco jsem objevil dřív než ty brďo. Hej, tyjo, projednou. Ale pro mě zůstane ikonická ta Lara z PlayStationu, víš? Jasné, jak jo. Hra na tý prsa. Že jo? To byla nejvíc top. Jako. Jo. Mokré sny mého mládí. Jasné. Tak tím já si teda odlišuju, takže proto jsem Ček Lara. Možná bys mohla udělat nějaký cosplay na tohle, na Instač. No, tam to vlastně vzniklo taky téměř skoro ze vtipu, když jsem se přejmenovala, tak předtím jsem měla vlastně moje svoje jméno a příjmení, ještě vlastně to české. A pak tím, že mě to provází vlastně od malička víceméně, nebo od mého dospívání mládí, když jsem měla prostě vždycky ten dlouhý cop a militantně založená, tak... V podstatě, stehení pouzdra na bouchačky. Ale vůbec, než jsem ještě začala střílet, tak lidi vždycky mě že situovali do té role té Lary Croft. Mm-hmm. Takže to nebylo, že bych si to vynucovala nebo že bych to někomu podsouvala, ale každý mě vždycky říkal, hej, Laro. Bylo to přirozené. Bylo to přirozené. A potom jsem se vlastně už dostala do těch bouchaček a všeho, tak potom už vlastně úplně tuplem. Takže já už jsem zvyklá třeba na to, já fakt reaguju, otáčím se, když mě někdo říká hej Laro, anebo hej Ani, ano, cokoliv. Mm-hmm. Jsi to mohla dotáhnout do konce s tím změnou jména. Mohla se ještě změnit Anu na Laru a Lara Smith, no, jasné, a jedem. Jasné. Jako napadlo mě to. No, ty vole, totální rebranding. No, přesně. Co není, může být. No, dobrý nápad. Luky, ne, myslím, že nejdřív si nastříkáš tu bouchačku nějakýma barvičkama a pak můžeš měnit tady příjmení. Pravda. Dotáhnu to tam, jo, prostě. Díky Shredding look prostě. Jo. Díky, pojď. Jasně. Díky moc za tipy, jo. A píš si to, zapomeneš to. A třeba, co bych si měl dát zítra ke snídani? To už není tak důležité. Kdyby jsi jako poradil, asi rád nechám inspirovat. Vajíčka, dej si vajíčka. Na Instagramu říkaj, že to ale s Larou, jo, mě vždycky zajímalo, mm-hmm. jak to měla vykoumané s těma podavačima těch zásobníků. Mm-hmm. Jak měla dvě, byly to USPčka, byly s kompenzátorem. Popravdě nespomenu si. A myslím si, že máš pravdu. Myslím si, že to byly USPčka s prodloužením, s kompenzátorama, s takovýma. A ona měla takový ten mechanismus těch zásobníků, že přebíjela, víš, pistole vystavili pohotovost a vždycky nahodila druhé zásobníky a pak jenom spustila ty závěry. Tohle jsem se ještě nenaučila. No. Zase dual, jo. No tyjo, já jsem to kdysi zkoušel nějak vykoumat, ještě když jsem byl někde na škole, možná nějakých 15 roků, když mi bylo, říkám, tyjo, to bylo cool prostě. Mm.
A ono to není sranda, tyjo, se s pistolí, když máš tady zásobník na opasku, a není to sranda se s tou pistolí trefit s tou šachtou prostě no, jasně, přímo na ten zásobník. Jasně. Takže o to víc je to byla jako taková ta filmová prostě frajeřinka. No jasné. Ale jako tehdy to taky formovalo prostě právě v té způsob, době. Jakým vnímám dobrodružství prostě, že? Taky. To mě připomněl film Equilibrium, kde... Nedávno jsem se na to znovu dívala, mám ho ráda, no. Kde právě on měl vlastně závažíčka na dno toho zásobníku a hodil je tam do té haly a oni se vlastně postavili tím, že měli zátěž na dně, tak to fungovalo jako kýl, že ty zásobníky stály nahoru normálně a on vlastně, že jo, prostřílel tam, já nevím, půlkou haly se prostřílel, potřeboval přebít, vyhodil a od ty dva zásobníky, co si tam hodil předtím do prostřed té haly, tak si dobil a jel dál. A zase na to bys měl na IPSCčku implementovat, víš? Jo, jasně. To by koukali, no. Už si založil ruce, už do něho nebudeme radši to. Já to zvážím, díky moc. Díky za vaše podněty. Za chvíli se vám bude věnovat kolega. Nemožné, hned zázraky do 3 dnů. Jo. Na nás si můžeš spolehnout. Jo, ale my sršíme nápady. Jako díky tomu, kam nás tady ten náš projekt zavedl historicky, tak je to zajímavé sledovat ty různé pohledy na to naše odvětví nebo na tu zbraňařinu. Tím mě to paralelně přesouvá na podcast s Christofrem Rozvornem. Jasně. Ano. Kdy v tom filmu je to prostě víc o té show a i o tom, jo, taky, je to on, tak, no. A taky on už jako umělec, to bylo zajímavé sledovat ty jeho pohledy na věc, pro mě nepředstavitelné, že já jsem svázaný pevně těmi pravidly toho našeho odvětví a právě toho, co je možné a není možné, ano. Ale to, co říkal, čím se inspiruje a tak a co právě chcou ti tvůrci toho filmu, velmi zajímavé sledovat, ale na konci dne to všichni máme rádi a všichni to tak nějak akceptujeme. No. A třeba to formuje další generace, že? Je to tak, no, je to tak. Když se ohlédneme, vždycky to tak funguje, no. Jo, jo. Popravdě nevím, co formuje současnou generaci, protože ty akční filmy, jak my jsme je zažili, vlastně tak existují dneska v nějakých remakech akorát, že se je to vlastně na podobný téma znovu překopané. Pravda. Nevím, jako nejsem žádný jako fanšmekr, že by chodil pořád do kina, měl o tom úplně přehled, ale nějaké legendární John Wick je celkem nová věc. Jasné. Ten ovlivnil tady tuhle sféru hodně, ale jinak již nevzniká tolik. Ale John Wick si myslím, že je natolik... Přelomový kult. No. Přesně tak, děkuju. Děkuju za to slovíčko. A to by mohlo formovat jako další generace. Ale John Wick je jak z učebnice, popravdě. Jak z učebnice, jak udělat prostě dobrý akčňák, když si poslechnete zajména nějaký... Zajména první díl. Možná proto to tak funguje. No přesně, že je to vlastně hrozně, hrozně jednoduchý příběh, který je postavený hodně podobně tak. Jako klasiky, třeba Šílený Max, jo? A další filmy, které měly úspěch. Jo? Je to osamělej mstitel, jo? Který je proti přesile. Ano, má ano. Nějaký svůj righteous cause. Jo? Což nedokážu přeložit teďka. Ale co mi přišlo, já to příklad taky nebudu, co mi přišlo šílené, je v tom, akorát v tom posledním díle, že jsem říkal, hej, už ale ať už zahřve, tyjo, konečně. Já už mu dejte tu svobodu. Mě už to taky nebaví. Jak furt tady padal z těch schodů, tyjo, a říkám. Už to bylo, no, už to bylo na přitažené za vlasy. Ale oni to dělají v těch seriálech, tyjo, když se podíváš na ty seriály, na kterých jsme všichni frčeli, Hra o trůny a tak dále, tak na začátku to bylo prostě super atraktivní, samozřejmě násilí, sex a všechny tady tyhle scény, co nás bavili a pak postupně ubírali, jo, samozřejmě přidávali té politiky a ubírali postupně a bylo to víc jako insane, než třeba na tom začátku. A podobně, nevím, jestli se třeba tímto směrem i vydávala ta série John Wick, ale na začátku taky velmi dobře lepili ptáčka, řekněme. Přesně. A potom už taky k tomu konci říkám, ty brdio, to už je jako fakt přes čáru. Ono, však víme, jak to je většinou, jsou tím postižené ty filmy, tak nějak všeobecně, že vždycky ty druhé díly a víc, že už je to takové vždycky přitažené trošku. Pár výjimek je, ať už to třeba starý Jurský park a podobně, kdy ta jednička, dvojka pořád, jakože že ta akce se tam drží. Na co znamená, že Star Wars? Ne, já jsem chtěl říct, že dvě franchise, kde si myslím, že druhý díl je lepší jak první, tak je Terminator. Jo, tak to je pravda. Dvojka Judgment Day, jo, tak to je absolutní jistotka. Může být. A potom Šílený Max, jo. Kde je vlastně dvojka
Road Warrior, mm-hmm. je, myslím dvojka, mm-hmm. tak je lepší než jednička. Ta lednička, když se na ní člověk podívá, mm-hmm. tak je celkem o ničem a ta dvojka je absolutní mm-hmm. pecka, že jo. To je pravda, no, mm-hmm. to je pravda. Obzvlášť u toho Terminátora, no. To je Terminátor to je úplně asi, no. bez diskuze. No, a pak jsou třeba série, které měly třeba dobře našlápnuto, ale tvůrci asi nevybalancovali dobře tu hranici, kdy je už dobré mm-hmm. skončit. A třeba Rychle a zbysile, když už mi dáš jako... Já nevím, kolik... Tam byla dvojka taky ještě dobrá. Jo, jo, právě, že byla. Víš, já bych řekl, že to bylo ještě první o tři... No. Jo. Kolikátka je Tokyo Drift? Trojka je Tokyo Drift. A trojka je úplně, jo, úplně jo. nejvíc jako jiné prostředí, mimo. To bylo boží. Mimo to bylo a boží. Ten herec mm-hmm. stojí za... Tut. Ale ten film je skvělej. Ten film je legendární. Ten herec je hrozný, jako leading. A jo, ne, je hrozný, prostě, jo. No. Shuffle face jak hovado. No jasně, ale stejně, jo. No, tam to asi jo. mohli, ještě třeba tu čtverku mm-hmm. mohli nějak poladit, kdyby ještě vymysleli nějaké zase zajímavé prostředí. Mohli dát třeba Evropu, mm-hmm. co já vím. Ale tam už právě byla ta hranice, kdy si myslím, že třeba mohli skončit příliš, no. a právě bychom se k tomu vraceli, jak se vracíme k těm filmům mm-hmm. obecně, ale teďka já nevím, kolik jich je, jestli 8, 10, nevím. Už je už desítka, myslím. No, já nevím. A ta prostě. Skončila tuším tak, že stejně bude jedenáctka a tak dále. To už... Dokud ti herci neumřou, tak prostě no, pojedou. Family, přesně, family. A už jsem skáčil... Shut up, granddad! Přesně. No. A už tam prostě byli v Dubaji, už skákali prostě tyho s lambama pomalu, nebo co to bylo s mrakodrapou. To už jak Mission Impossible. No, no přesně, ale uh-huh. už chceš prostě jako jo, přidávat a přidávat na té akci a na to všem, tak už taky nebaví tolik. No, no. Přesně, no, přesně. No. Pak už to není ani o těch střílečkách, o té akci. No, a to samé třeba vlastně Extraction taky. První díl byl nějaký, byl ještě více méně, že se držel té reálné linky mm-hmm. a ten druhý díl v podstatě už od samého počátku už vidí, že je to natolik vzdálené od reality, byť tam ta invence udělat to dobře samozřejmě byla a přesně taky, čeho je moc, toho je příliš, takže mm-hmm. potom už si říkáš, tyjo, bolí se na to dívat. Mm-hmm. No. Jaký máš ultimátně jako nejoblíbenější film? Já vyrostla na Komandu. Takže Komandu je moje velká srdcovka. Velká srdcovka, jako Benete. Došla ti pára Benete. Pěkně. Ale samozřejmě mám spoustu oblíbených filmů, ať už třeba z těch moderních, tak Duna je třeba jeden můj velký favorit. Jasně. Tu mám moc ráda. Mm-hmm. Po celé takové té přítemnělé stránce. To ti musel bavit podcast s Christopherem právě. A bavil, jo, jo, jo. Když jsi poslouchala teda. Ano, poslouchala jsem si. Super, ho, no, super. V Komandu je ta hláška, ne? Nechal si něco pro nás? Jenom těla. Neříká to tam Arnold? Jo, jo, on ano, říká to tomu generálu. No, no, jo, jo, ano, jenom těla. No. A do toho ještě ten mladý Arnold, jak on opravdu s takovým tím nadlehčeným humorem, s tou vážnou tváří. Stick around. Ne. Přesně s tou jeho rakouskou angličtinou. A se třeba jenom, jak tam doletí tím vrtulníkem a ten generál se ho snaží teda přemluvit a to a on úplně jako také a tak jsme si tu v klidu žili. To je vlastně neuvěřitelné. Jak s tím autem, ten kuk, že já víte, co je na něm nejlepší? Ta cena, jak prorazí to sklo. Takže Komando... To jsem neviděl dlouho. To ve mně nechalo fakt. Já vždycky se, když mám melancholickou chvilku, tak se vrátím k Demolition Manovi a Predátorovi. Jo. A Schwarzeneggerova knihovna. Ano, knihovna prezidenta Schwarzeneggera. Demolition Man je úžasný a moje vždycky od malička moje největší dilema bylo vlastně komu víc fandím, protože... Simonu Phoenixovi? To je přesně, jako ten Wesley Snipes je prostě od začátku roku se úplně boží a hlavně jo. vystylovaný, ještě jak je tam v té kombinésce. Ty pruhovaný kalhoty, ty jsou no, super. No přesně. Ty jo. Tak... Anička je náš člověk. Jako to je totální. Spíš bych řekl, že je náš ročník. Jo, pravda. Pravda. Všichni, co posloucháte, je vám přes 30. Víme, jak se cítíte. Bolí to, co? Tak ale dokud ještě nebolí, když ráno vstáváš z postele, tak je to v pohodě. A nebolí nás nic. Zatím. Jo. No a Karle, a tvůj ultimátní nejoblíbenější film? No. Hej, buď to bude Predátor, nebo to bude Demolition Man. Je to těžký si vybrat? Je to těžký si vybrat. Teď je Predátor aktuální téma, no. Jo? Tak teď vlastně odešel do věčných krajin ten Černoch. Pravda, no, jasně, pravda. To prčí. A tak ten byl i v Rocky, že jo? Apollo Creed. Ano, přesně tak.
Jasně, no, ten měl ty MPC, že jo? Do džungle, jo. MP5ky, ty jo. Mm-hmm. A tomu právě ustřelil tu ruku a ruka furt střílela, ty jo. Přesně, a tam vlastně... Kde v místě ležela nad tím obrazem? Mě bylo, ty jo, nevím, kolik ní mohlo být, ty jo, třeba jako kolem 10, když jsem to viděl. No jasně. Možná, no, ano, takového. Ano. To je správný věk na to vidět tady ty věci. Přesně. Však ano, a právě proto mě tím bratří krmili od malička. Taky jsem to samozřejmě neviděl doma, ale byl jsem prostě u kamaráda někde, rodiče od kamaráda byli někde odjetí, ty jo. Jasné. A on tam vytáhl tu kazetu jeho taťky prostě a jo. Hodil to do toho VHSka prostě. Pak se tam pustil péčku, musel to vyměnit za toho predátora. Jenom pak nesměl poplest jeho balí, že? Ano. Sakra. No, přesně. Ty brďo. A tam jsou legendární hlášky třeba z predátora, že jak tam, to používáme s kamarádem vždycky, když se na sebe podívá, říká, ty jsi nikdy nebyl chytrej. To tam vždycky Arnold říká. Používáš někdy až moc často. Mně se líbí ta scéna, jak se tam právě baví tady ten Apollo Creed s tím Arnoldem a teď i s tím generálem, on se tam baví, jakože blablabla o té práci a ten Černoch, jakože jo, ten muž té tmavé pleti. Oh. Tak ty teda se budou první, ty jo. On se jmenoval Carl Waters, tak nějak se jmenoval. Ne, to si vůbec nevybavím, ale on jakože... Jako že ten herec se jmenuje, jinak ta postava byl Dylan. Aha, tak tady ten Dylan teda říká tomu Arnoldovu, že půjdu s tebou. A to, ten Arnold, že víš, že já nejradši pracuji sám, ty to víš. A zase on úplně s tím jeho pohledem, úplně, jo, já používám sám. Já používám nejčastější hlášku z Predátora z českého dubbingu. Ty máš ale držku. A co teprve ty joky z toho letadla, když tam teprve letí? Ty jsou legendární, ty brďo. Jo, zdravím ty jo, moji bývalou pracovní partiu, tam jsme dělali repliku. Každý večer na odpolední, ty jo. A přesně, ale tady tyto hlášky a to je zase to, tady ty detaily jsou to, co ty lidi spojuje a zase to se vracíme třeba tady k tomu místu, vlastně ta RDAčka, to je vždycky taková sranda, když máme ať už kurz, cokoliv a třeba už jenom cesta nahoru vůbec na drapliak, na horní střelnici, když... V tom landiáku prostě. V tom landiáku, jak si tam prostě houpete a teď je to fakt jako prdel od začátku do konce a většinou ještě třeba si vybavíme gumovýma medvídkama, že? Takže pěkně nalouduješ, jasné. A jako ty hlášky, ty vtipy, víceméně taky jsme tam všichni vrstevníci. A nebo třeba úžasné bylo právě teď ten poslední víkend, což byla ta, dejme tomu, spolupráce, právě ta SA Austria a RDA a ještě teda vlastně i training group, takže super parta úplně. A zdravím teda i SA Austria, kluky. A přesně, to bylo zase krásné, taková ta rakouská němčina a teď ty jejich dialekty, ty jejich vtípky a všechno, takže to bylo, pro mě to bylo kouzelné se v tom nacházet a orientovat se v tom. A když jsem teda tápala asi víc, než bylo zdrávo, jsem měla asi otazník na čele, tak to bylo vždycky, že dobře, tak hodíme i do angličtiny. Jo. Ale fakt jako ta uvolněná atmosféra, to je neuvěřitelné. Rakušáci a Němci jsou fajn v tom, že nemají ten historický stín na sobě s tím, že nebyli pod Komančema tak dlouho, takže i starší generace mluví velmi dobře anglicky. Což jsem byl teda velmi příjemně překvapen v době, kdy jsem začal potkávat Rakušáky a Němce na závodech. Takže teda obecně se dá říct, že mluví teda velmi dobře anglicky, co se nedá říct o české generaci třeba starší. Na závodech možná ano, ale v pracovním životě nevěřila bych tomu, ale bohužel musím nesouhlasit. Protože většinou, ať už se bavím s jakýmkoliv třeba Němcem nebo to. No a ti jsou zase hrdí, pozor. Oni třeba umí, mluví anebo rozumí, ale jsou zase hrdí, že kolikrát tlačí. Ne, si v Německu. To Němci nebejvají. Němci naopak, pokud umíš perfektně německy, tak přejdou okamžitě do angličtiny. Jakoby já, když se snažím mluvit s Němcama německy, tak hnedka přicházejí do angličtiny a prostě nechcou se mnou bavit. Kdo mi to říkal, ty jo? Francouzi to dělají. Naživu většinou, jo, protože stejně není jiná možnost, ale třeba po telefonu nebo to, tak to jako vůbec. A nebo třeba mají natolik už lámanou tu angličtinu, že vidí, že dívilo, že nekecá. Jo, ale bylo to v Německu? Že když jsi s Němcem v Německu? O tom se bavím. Když jsou Němci vycestovali to v Německu. Někde. Jo? A někdo mi právě říkal, ty už si nemůžu vzpomenout, kdo to byl, ale že právě měl
ty trable s tím, no, že neuměl dobře německy a byl právě v Německu a měl nějakého snad i nadřízeného, mm-hmm, který právě, ačkoliv mu rozuměl, tak prostě řekl ne. Nein. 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 Nein, du musst Deutsch sprechen. Ja. Genau. Za Germany. Takže musel, no. A takže mu to říkal, to je trouba, tyjo, mm, že se po mně tak vozí, mm, prostě, no. Tam je potom třeba... On to myslel dobře. Tam je problém, když si fakt, já nevím, v tom Bavorsku nebo někdy, kde máš jako ty brutální dialekty. Tam nejde rozumět nic. Jo, jo. Právě, takže tam jedině, co ti zachraňuje, je právě ta angličtina, protože tam jako jsi ztracen. Jsem je ztracen a nenalazen. Jsem měl spolupracovníka, když jsem pracoval v Mnichově. No. Jmenoval jsem Manfred a on mluvil jenom tou bavorštinou. My jsme si nikdy nepokecali. Nikdy, tyjo. My jsme se potkali na obědě. No a tím to skončilo, protože on i zkusil něco složitějšího. Nerozuměl jsem nic. Vůbec. Všichni se bije besa. Tak když si pustíš irský film. No skotský, že jo, skotština. Přesně. Ty brďo. Já si vždycky vzpomenu na tom třeba v Londýně, že jo, na Heathrow, na letišti a teď tam, buď tam máš, že jo, cizince z Blízkého východu a podobně, a nebo právě tady ty Skoty, Iry a podobně a to je vždycky zkušenost, jako on ti něco jako a ty jenom jako OK. Jo, anebo pro mě to byl největší šok, tyho Paddy Pimblett. Pro ty z vás, co sledujete MMA prostě, tak jakmile začal dávat nějaké statementy nebo nějaký prostě trash talk před zápasem nebo něco, tak prostě říkáš, tyjo, s jakým jazykem mluví. A pak už jsem na to narazil vícekrát, dělal jsem si research a pak jsem měl i to štěstí, že jsem se s někým takhle bavil a jakože tam se snažíš tam to snažíš jako luštit, jako odezírat zertu, tyjo, dívat se na toho člověka, jako co vlastně, a musíš hodně s kontextem pracovat, tyjo, a se situací, jak to vlastně myslel a co vlastně chtěl říct, tyjo, to je masakr, úplně jiný jazyk, tyjo. Jasné, no, to je pro mě asi tak, když si otevřu Excelovou tabulku, tak přesně, tak mám úplně všude po čile a po těle jenom ty otazníky. Ale to je zase stejné, představ si nějakého mezinárodního hosta, který přijede do Prahy, no, jo, a bude se tam učit někde v Praze česky. Jasné, tak to bude sranda, no. A pak přijde nějaký Olomoučák. Víď, hele, koukej. A pak začne Pražák, anebo nějaký jo, někdo ze Slezska nebo z Moravy, tam někdo krátce na něho začne. Nahané, no, že jo, nějaké Ounka na Zajonce a podobně, no. Přesně. Nebo Valeské Slovácko, ty brdějo. No, ano, je to tak, no. Někdo spustí a nechytne se, nemá šanci prostě. No a to mi to právě taky krásně potom v tom středském světě, že většinou, ať už třeba ty základní povely a instrukce jsou natolik unifikované, anebo že většinou už stejně se každý pochopí. A to bylo třeba teď i o tom víkendě, kdy tam vlastně dominovala ta němčina, byť vlastně i z maximální ohleduplností na tu angličtinu případně, protože vlastně tam byli jenom Rakušáci a vlastně já, takže zase klasicky jediná holka tam mezi těma vlčáky. A vlčák mami. A teď mě to úplně přetrelo myšlenku. Byla jsi tam jediná holka mezi vlčák mami. A ty jsi vlčák tati. Few moments later. No, nevím. Nedůležitá myšlenka, nevím. Mezinárodní prostředí a že tam byla hlavně ta němčina s ohleduplností na angličtinu. No, a nevím, ale začátek myšlenky. A já si pamatuju, co jsi říkala. No. To je super, že? No, přesně. Ale nepamatuješ si, na co jsi myslela, to je ta chyba. Typická ženská, musíš vědět, na co myslí. Přesně, máš poslouchat to, co si myslím, ne to, co říkáš. Já se omlouvám, že jsem ti přetrhl linii, ne, to... ale mě ještě zajímá jedna věc, tyjo. Ty jsi teda říkala, že jsi zpívala v Rusku ukrajinsky, ty brďo. No. Jak ses tam dostala, tyjo, nebo co to je za storku tady tohle? Tak já tam vlastně byla na ambasádě a... České. Jasné, české a vlastně to byl jeden víkend, kdy vlastně potřebovali zaskočit, protože já jsem měla už jiný program, ale byla potřeba, aby někdo šel vlastně do jedné velké moskevské knihovny, tam udělat takový workshop na český jazyk a tak dále, takže já jsem tam šla a tam jsem se seznámila vlastně s umělci z toho Národního divadla, z toho hlavního. Balšový teatr. Tak točno. A tím mě vlastně... A tím mě vlastně oslovili, jestli s nimi nechci zkusit vlastně i zkoušet.
protože oni vlastně kromě toho, že vystupují přímo v tom divadle, tak oni mají i svoje uskupení a takhle různě vlastně vystupují po těch sálech moskevských. A já jsem si říkala, jo, tak proč ne? Protože věděli vlastně, že jsem zpívala, vlastně, že jsem vlastně celé roky vystupovala. A tím, že mám vlastně ještě soprán, takže já zpívám vlastně hodně vysoko. A, takže i to pro ně bylo zajímavé. A já jsem si to tak nějak nechala už projít hlavou a zhruba snad asi po půl roce jsem jim napsala úplně tak random zpráva, víš co, tak jo, jsem v Moskvě, tak pojďme si zaspívat, zaskoušet. A tak jsme se teda potkali a od té doby vlastně jsme spolu zkoušeli a vlastně vystupovali a měli jsme vlastně, už hlavní to vystoupení byla právě ukrajinská opera, která byla, nechci plasnout z jakého roku, prostě x století dozadu a bylo to hrozně kouzelné, takže já mám na to i vlastně video z jedné zkoušky mám zachované, takže to bylo super. No. A potom, to se bavíme o kterém roku? To bylo právě mezi těmi lety 2017, v podstatě 2017 až 2020, protože já vlastně i po době, kdy už jsem nebyla na ambasádě a byla jsem u policie, tak jsem tam vlastně vždycky jezdila, protože měla jsem tam ty svoje kamarády, anebo že jsem třeba si tam měla zaspívat. No. Tak to bylo ještě Rusko, řekněme, otevřené. To bylo ještě úplně způsobem otevřené. A no. Už se to zostřevalo. No, ale pořád pro nás, pro Čechy, to bylo velmi přijatelné, protože tam si zdojel jak domů, že tam byla vlastně celá ta naše ambasáda a celý ten český dům, takže tam vlastně Česká republika měla v podstatě takový svůj celý blok, jo, ať už Češi nebo Slováci, takže tam si měla vlastně krásné úplně vlastně prostředí, tam si byl jak doma. No. Tam jsem vlastně nebyl se podívat na ambasádě v Moskvě. Byl jsem na konzulátu v Petrohradě, jsem byl volit. Hezký. No, já volila tehdy v Moskvě, no, právě. No a Petrohrad je taky krásné město samozřejmě, no. Víme, jak to je. Třeba se tam jednou půjde zase podívat. No, no. Tak, ještě tady mám téma toho Holosanu, protože ten taky tě provází vlastně skrz tvůj profesní život. Momentálně mě provází, ano, je to tak. Tak co bys nám k tomu řekla? Jak ses dostala k Holosanu? K Holosanu já jsem se dostala vlastně loni na Ivě v Norimberku, kdy jsem se zastavila na stánku Holosan. A já jsem tam měla už vlastně nějaké přátele a vlastně řekli mi, abych se tam zastavila, tak já jsem se tam zastavila typu ahoj, tak jsem tady, ale vlastně nevím, proč se mám zastavit. Řekli mi, abych se zastavila. A shodou okolností tam teda byli i Němci, kteří vlastně mají tady to zastoupení vlastně největšího distributora Holosan, slovo dalo slovo a nabídli mi práci, tak říkám super, jdu do toho. Jo, takže ty by zaměstnali Němci, ne Číňani. Tak, respektive Číňani, Američani. No, zprostředkovaně. Tak. Takže ano, mě zaměstnali tady Němci, takže mám na starosti vlastně hlavně Evropu, ale v podstatě cokoliv kromě USA, protože to si dělají Američani sami, pochopitelně. Tam máme takovou tu přirozenou kolegialitu, co si různě pinkáme, teda ty obchodní případy případně, když se to vykrývá. No, takže jako rozhodně se nenudím, protože vlastně z pozice obchodní manažerky, kolikrát má člověk hlavu jak pytel na banány, ale ta práce vlastně, no, ta pozice mě baví a naplňuje. Minimálně do té míry, když to člověk stíhá kloubit i s tím, že se můžu věnovat tomu střílení, protože to pro mě bude vždycky ta alfa omega, jelikož nejsem typický vlastně kancelářský typ, takže to je vždycky něco, co si říkám, fajn, tak tohle musí být udělané. A pak trháme ven prostě. Přesně. To zní jak Lukáš. Jo. Já to vím. No, tak, pak ty excelovské tabulky zbydou na mě vždycky. Přesně, tak. To je pro chytré lidi, vidíš, víš? Tak. Já jsem ten člověk s tou lopatou venku. Já jsem ten chytrý a ty jsi ten hezký, že? No. Máte to rozdělané, no. To je přesně, jo. No, takže taková cesta byla k Holosanu, no. Super, tam je skvělé, tyjo, že se ti povedlo, vlastně jak tě poslouchám, tak je velice zajímavé vlastně vnímat, jaké se ti vlastně v životě naskytly příležitosti a připomíná mi to, tyjo, knížku. Aha.
teď si nemůžu vzpomínat název samozřejmě, mám brain fart, tak klasicky, už mi došly drogy, tyjo, musím se něčím nabustovat, jo, no. Jo. Ale je to skvělé, že jak si k těm věcem různě v životě přišla, prostě, že to je jenom o tom bavit se s lidma, prostě někde fungovat a pak být otevřený prostě, možnostem. Tak, být otevřená možnostem, jak říkáš, nebát se změny. Přesně, je to o tom a já teda nikdy nebudu jiná, protože každý máme nějaký ten charakter, byť vlastně s každou tou moudrostí a zkušeností se posunujeme, ale říkám, proto jsem ráda, že se všechno odehrála tak, jak odehrálo. Já jsem za to velice ráda a jenom dopředu, no. Jenom dopředu. Jo. Co se týká ještě toho Holosanu, tak Holosan jako firma teďka začala brutálně udávat tempo, co se týká řekněme chytrých kolimátorů. Obecně. Je to tak? Jak to vnímáš, ty jsi obchodní zástupce, je to tak? Ano. Ty jsi prodejce. Ale samozřejmě je tam nějaké zboží znalství na to navázané, předpokládám. Je tento produkt, já jsem to teda ještě neviděl u nás nikde na e-shopech nebo takhle, ale už je to myslím, že druhý rok, co to vídám na výstavách. Ano. Tady tyhle chytré krabičky. A letos tuším, že na Shot Show tam byla představená novinka, to znamená pistolový kolimátor. Ano. S funkcí prostě termo. Je to tak? Je to tak. To je prostě jako... Je to brutální skok vpřed a akorát teda jedná se úplně o první generaci prototypu, takže když to všechno půjde dobře, tak na konci tohoto roku můžeme očekávat třeba nějaké uvedení na trh, ale spíš bych to viděla reálně, že se třeba bavíme možná o další Shot Show. Nicméně je to si myslím poměrně přelomové a pořád zase na ten poměr cena výkon, že máme vlastně takové zařízení za takovou dostupnou cenovku, kterou momentálně ještě úplně neznáme, ale ten odhad tam minimálně je a myslím si, že tohle ještě pořádně zamíchá kartami. No. To samé vlastně i na tu pušku, kdy máme ať už to NV nebo to termo, tak zase úplně vlastně neuvěřitelné, v jaké malé kompaktní krabičce vlastně dokážeš snoubit všechny tyhle vlastnosti, protože to vlastně i bere ti to fotky, natáčí ti to video, do budoucna to bude propojené i s Wi-Fi a s mobilní aplikací, takže úplně high-tech. Samozřejmě zase třeba to noční vidění je super, když to třeba s tím termem bych určitě se nepouštěla do nějaké identifikace, protože to no, prostě... Je to pořád tak, malinký, no. V malinkaté krabičce. No, ale každý je z toho totálně nadšený a mně se to já líbí teda taky. No, jasné. Já myslím, že asi málo najdeš někoho, kdo by řekl, jo, to se mi nelíbí, nebo nezajímá mě to. Není já to myslím, cool. Že každého to zaujíme právě, že je to cool. No jasně, protože jeden z důvodů, proč ten rail na té tvojí pušce je tak dlouhý, jsou právě předsádky, zasádky a další zařízení, které přidávají. No, ano, můžeme se bavit o tom, že ten kolimátor asi tou kvalitou toho obrazu ještě nepředčí, tady ty zařízení, které jsou před nebo za, jasné. Ale už nám to nastavuje zrcadlo budoucnosti. Že? Takže já jsem brutálně nadšený z toho sledovat vlastně, co ten vývoj přinese a díky tomu nějakému technickému vývoji a nějaké expanzi, když už jsme to dostali teď na pistolový kolimátor, co bude dalšího? Tyjo? No přesně. Masakr. Přesně. Masakr. Taky se těším. Tak jo, doufám, že pak dotáhneš nějaké vzorky nebo něco. Na testování. To mluvilo moje české já. Až se dočkáme. Aspoň, že až něco budeš mít, tak dej vědět a já bych si přišel vystřelit někam. To by mě strašně zajímalo. Díval jsem se přes toho samozřejmě na výstavách a tak, ale střelit si přes toho bude taky zajímavé. To stoprocentně. A je to v podstatě, já to řeším dnes a denně, protože ještě než jsme se dneska my vlastně potkali, tak jsem měla telefonát právě tady komu kamarád ze Slovenska a hned to bylo, hej, tak čo to termo, kedy bude? Bratu, no, povedz tak, mi. Tak. Lebo no, tě rozbijím. Ano. Tak co, jsme ready na Pustý ostrov? Pustý ostrov? Pustý ostrov. Nevíš nic aspoň o něm. Aspoň nějaká Havaj pořádná. Může být, klidně. ale nejsou, opuštěná, nejsou tam lidi, nejsou tam domy, jo, maximálně stromy a zvířata samozřejmě. A takže, kombo. Pistole, puška.
Jaký by si vybrala? Máš na výběr pouze jednu dlouhou a jednu krátkou zbraň. No, tak puška ta je jasná, to bude tady tahle karexová, karex 308. A pistole, no to mě teď stavíte do komplikované pozice, ani nevíte jak. Protože vlastně... Musíš být politicky korektní? Musím. No, pistoli, tak si vezmu Valtra PDP. OK. Ne caníka, jo? Ne caníka. Ale tam bys to mohla vyměnit vršek za spodek, ty. To funguje, to jsme zkoušeli. Jo, jasně, že to funguje. No, ale primárně samozřejmě ta puška, no. A to je úplně bez debat. Jo. OK. A takhle jak je? Bez míry, bez optiky? Ne. Jsi to posílá podle hlavně. Ty se prostě chceš dozvědět, co na ní bude. Mě ne, ne, já už mám svůj tip a já se ti pak zeptám, až to vypnem, ty jo. A já to teda nechám. A napíše to do komentářů. Vypnem kameru a necháme zaplé audio. Tak co, bylo to tohle, co jsem si myslela, ty jo. Ne, mě jenom zajímá, jestli jsem se trefil teda. Jasné. A pistole, tam je to víceméně, už na pustý ostrov, tak by jim to bylo asi úplně jedno, hlavně pokud střílí a střílí dopředu teda. Takže ta pistole je pořád pro mě sekundární zbraň. Záložka, jasně. Tak a třeba vyloženě, a zase jak říká můj kamarád. S tímhle bych nechtěl obcházet tu chýši, když slyším nějaký podivný zvuky, že jo? Jako, jasně. Ale právě, když to zaměníš za tu jednoduchou pistoli, tak že jo, tam je ti už jedno, jestli je to Glock, nebo to, nebo ono. No, jasně. Ale... No, tak jde o tvý preference, že jo, nějaký. Každý nějaký má. A PDPčko, protože se ti líbí designově, nebo protože... Je šikovné i designově a zase třeba i z pohledu ženy, tak třeba ta ergonomie toho úchopu, ať už má třeba vyloženě ta holka vyloženě menší ruku nebo střední ruku, tak na ovladatelnost manipulací, že dosáhneš prostě na všechny ovládací prvky, v tom je třeba ten Walter šikovný. Byť já vlastně jsem zvyklá na Glocky, mám Glocky a nikdy se neměl problém s Glockem i s ergonomií, tak přece jenom ten Walter je, si myslím, zase příjemně inovativní vůči ženám. Že v tomhle je to takové komfortní. Může ale být. Jinak právě, jak se dívám na pistoli, to moje chápání pistole je opravdu, že pro mě to, co dělám, tak je to sekundární zbraň. A přesně jak říká můj dobrý kamarád, úžasný člověk s úžasnou aurou, pozitivní energií a ten vždycky říká keep it simple stupid, takže zdravím Harryho z SA Austria a vyloženě se s tím stotožňuji, protože já tam teda osobně nemám žádnou baterku, kolimátor, nic, jo, takže kovářová kobila chodívala bosa, takže žádný kolimátor. Smyťáková kobila. No, přesně. Já si ten kolimátor od tebe vezmu, to je... Pohodě. Jestli ho tam máš nachystaný, nebo to chceš keep it simple. A to bys čekal, že budeš mít ten hajlo sám na tom. Nejsi ty Čech. No, přesně. Ne, no. A co ta naše P10, tu jsi už prodala? Tu jsem prodala. No. Víš co, řekla jsem si keep it simple, stupid. Jo. Mám příliš moc pistolí. Jo. Ale nesoudíme. Tak jo, já bych ti za nás rád poděkoval, že jsi přijela naše pozvání. Já děkuju vám, kluci. Ty brďo, 2:20 uteklo jako voda. No. My ještě musíme s Karlem vyspojilovat nějaké věci. To znamená, budeme s Karlem na IVě, takže pro ty z vás, věřím, že tam budeš taky. Takže... Enforce Tech i IVA, budu tam. Pěkně, my budeme teda jenom na IVě. S tím, že pro ty z vás, kteří byste chtěli pozdravit, pokecat nebo třeba doporučit nějakého hosta, tak vás samozřejmě rádi uvidíme, my se tam budeme nějak pohybovat. Kdo nás uvidí a potká a zakřičí, nemusíte křičet, stačí to říct dostatečně nahlas, aby jsme to slyšeli. Jo, Land of Liberty je heslo. Kdo nás uvidí a zakřičí Land of Liberty, tak dostane nějaký dáreček tady od nás. Okay. Stylové peče. Ne, že vás bude moc, jo? Kdo dřív přijde, ten dřív mele. Já vás budu posílat za Karlem. To je spoil číslo jedna. Chystáme tam taky natáčet nějaké epizody zajímavé. Super. Chceme znova vyspovídat Erika Graufela, už to máme s ním nadřekle, že potvrdil, ale chceme to udělat nějakým způsobem zajímavější tentokrát, tak aby jsme neprobírali stejná témata. Jasné. A další věcí, co bychom rádi vyspojilovali, je pozvánka na závod Czech Combat, kde máme tu čest být v organizačním týmu, to znamená v létě 24 červenci. V červenci 20 až 23 tuším. 2021.
je ten hlavní závod. Sorry, 20 až 21, ano. Sorry. Ano. Jo, pak je předtím ještě premáč. Tak se na vás budeme těšit. Na Olešku registrace startuje 1.3. s tím, že to bude velkolepý závod. My jsme tam dávali skvěle nějaké videjko ve strašlivé kvalitě, protože už bylo šero, ale bude to akce na Olešku, bude tam 12 situací velmi zajímavých, jo, bude tam nějaký hostage rescue, bude tam něco v autobuse, budeme tam střílet force on force. Bude se jezdit na čtyřkolkách. Na čtyřkolkách se bude jezdit. Přitáhneme tam bude nějaké... se používat dron, dost možná termovize, uvidíme. Může ještě bejt. Se to připravuje pořád. Může být, ale chystáme to udělat opravdu velkolepé a pěkné. Prskavky, pecky, parády. Tak. Šáňou, konfety. Jo, diskokoule. DJ, hostesky. A tak dále. Ale to má Karel pravdu, chceme udělat i nějakou afterparty, chceme dotáhnout velké jména influencerské, takže aktuálně máme potvrzeného Iana McCallama, Polinar Tactical, Jamesa Reevese a Karla Stick My Guns osobně. A Lukáše z Czech Firearms z podcastu. Přesně. A řekl bych, že to bude ta největší akce vlastně, řekněme takové střelecké komunity v tomto, škoda, že tam v tomto roce. Jo. Je to tvoje chyba. Já vám pošlu z Havaje pohled. Pošli. Asi budeš trošku na lepším, tyjo, v ten okamžik, ale... Já se vsadím, že budeme mít vedro jak na Havaj. Třeba jo. Během to toho závodu. Jo. Takže ultimátní myšlenkou je podpora české i mezinárodní střelecké komunity. Takže jako bude to velké, my se budeme snažit, abyste nebyli zklamaní. Mm-hmm. Jsou samozřejmě ve hře taky velcí vyhlasní sponzoři, takže budete se určitě moc těšit na bohatý prize table nebo prize pool. A tak to nepropásněte, zabukujte si... Price pool nebo price table, no ještě uvidíme, ještě řešíme, co bude, no buď bude tombola, anebo bude price table, ale to ještě musíme vyřešit, to už nebudu spoilovat, ale bude se na co těšit. Každopádně, i kdybyste nechtěli závodit, tak by stalo za to se dojet minimálně na to podívat, bude to hodně zajímavý, trošku načuchnout tu atmosféru a podívat se, jak to opravdu na takovýchhle akcích funguje. A jak to dělají pořádní profici. Já to jo. Přesně. Mm-hmm. Tak jo. Takže ještě jednou děkujeme, přejeme ti všechno dobré do budoucna. Napodobně. Doufáme, že Flinta bude trefovat, jak má a že porosteš a těšíme se, kde tě uvidíme v příštích letech, řekněme. A budeme se těšit zase někde jinde. No napodobně, díky kluci. Super. Měj se, čau. Čau. Mějte se, čau.